Nuže. Dobrý večer, dámy a pánové. Chtěl jsem tady zahrát, že vás vítám na zpátky mimo téma, že dnes prostě jsem nebyl pozván, tak jsem se vyspal sám. Ale zhruba taková je realita. Takže zdravím všichni, kteří čekáte už. Chtěl bych podotknout, že teda je 18.00 podle mých hodinek, doufám, že i podle vašich, takže samozřejmě jak bylo slíbeno.
jak to děláme standardně ostatně na zvědátorech. Nejdřív musím teda poděkovat Krimionovi za 14-měsíční resub a Dudapricovi za 18-měsíční resub, takže páteční večer. A samozřejmě, koukám, ty už tady máme hromadu lidí. Vlezmina hrba, pačí se, masožravce, tersita, IC Deva, který byl překvapený, protože nečte sociální sítě, to je neskutečný, to jsou lidi dneska. Krimona samozřejmě, Buklídra, Rougfighta, Tersita, Pejkolíta, Likosáka, Honzu Radvanskýho, Duda Perce. A nebudu vyjmenovat všechny, nebojte, ale když já vás tady tak vidím, Adisa a Mády a Ježíš tady dokonce přišel a Poli přišel. Lilianox je tady a VV, no to je krása. Nečtu, nevím, to je úplně v pořádku, ale ono to nebylo ani avizovaný tak extrémně dlouho dopředu, já nevím, tak hodinu asi, takže situace je teda taková, že Martin je very busy, takže dneska je to uneseno tímto způsobem. Ale nicméně předpokládal jsem, že mnoho z vás bude čekat buď na YouTube, nebo na Twitchi a vzhledem tomu, že poslední dobou Twitch má podobnou sledovanost jako YouTube, na zpátky mimo téma, občas mi skoro přijde, že i větší, nebo je to velice vyrovnaný, tak jsem si říkal, že lidi přesto si toho nějakým způsobem všimnou, no. Takže situace je teda taková, že máme náhradní stream. Co to znamená knižní stream? Knižní stream znamená, že budeme řešit celý stream knihy. Nečekaně, to je šok, co? Já jsem to slíbil, nedávno jsme se o tom bavili, když jsme řešili na jiných streamech, když jsme chtěli zabřenout do knížek a shodli jsme se, že by bylo fajn udělat stream, který bude zaměřenější na ty knížky. Tak jsem si řekl, proč to neudělat dneska v rámci toho, že se vrátíme trochu zpátky mimo téma a trochu to rozeberem. Asi to nebude úplně detailní, ale rozeberem. Já vím, že to tady není vidět, já jsem to teda hodil krátce před chvílí na Instagram, ale já jsem si chtěl připravit pár zástupných kusů knížek na každé téma, protože, jak asi víte, tak já rád čtu, respektive hodně jsem četl dřív, teď se tak snažím jakž takž, ale to znamená, že jsem už něco málo přečet a udělal jsem si tady pár hromádek podle témat. Trochu se to vymklo v kontrole. Musel jsem si tady použít nějakou poličku, takže mám tady několik hromádek a fakt jsem se snažil vyselektovat od každého autora, který mi přišel důležitý nebo zastupující téma, jenom třeba jednu knížku. Přesto jich je nějak mnoho. Takže hned jako pro začátek tady mám takovou miniaturní hromádku, která má pokrýt nějaké základní zájmy fikce v dětství. Že bych to chtěl vzít nějak strukturovaněji, to znamená, bude to zajímavý, snad to nějak rozumně stihneme za tu dobu. Takže ještě jednou díky Zelenému oku teda za 27 měsíců resubu. 27 měsíců, ty bláho. Práce česta, rukám klid. I tobě. I tobě, Jadmí. Isabelo, World War Z kruci. Dobrý point, já jsem ji nechtěl hromadit, ale víš co? Proč ne, to je dobrý point, tu jsem zapomněl. Otázka je, na jakou přijde hromádku. Počkej. Ta přišla na tu nejvyšší hromádku. Holy smokes, člověk na chvilku odloží sluchátka a Honza Radvanský přichází a daruje 5 sabů. Slovy 5 sabů. A rovnou najíždíme na hype train lidi, takhle z kraje. Jo? Takže AHV, Tersites.cz, Ivo Krečí, Jan Otradovec a Pavlo Zvidrholec, tady dostali saba, takže hej, takhle z kraje, díky moc, Honzo. Jste iluminát. A ještě takovýhle štědrý člověk. To je hezké takhle před Vánoci. Koukám, že ještě Hana Kohyme se sabla. Patrik Kořenář ten koření rád má. Vždycky to tak překoření. Až... Ano. Stejně to sní. Což ohledně koření, já nebral jsem Dunu, která je tady, protože tu jsem ještě nečet. A tu mám jako jednu z věcí v plánu. Takový knížky jsem se vůbec nebral. To bychom se nikam nedobrali. Izabela ještě popostrčuje vláček. OK, takže dneska evidentně jedeme. Dneska jsme se rozjeli, čuču. Ahoj Vero. 13. Takže díky moc, Izabelo. Prosím tě, Izabelo, pak napiš. Ty jsi psala na Discordu, že si koupila novou dávku. Mě zajímá, co byla ta nová dávka. My šopaholici knižní chápeme vždycky tady ty impulzy, kdy se snažíme za živýho boha nenakoupit další knihy za jmění. S myšlenkou, že je zvládneme přečíst, což často nezvládáme. Takže snad. Tě to nezrujnovalo tentokrát. Já už jsem takhle jeden košík si uložil, nakonec jsem... Nebo jsem neodolal? Já jsem nakonec neodolal, co? Já se obávám, že nakonec jsem si to koupil, tyjo. No tak uvidíme, stejně těžko říct, kdy mi to přivezou. No tak to se budu muset podívat, co a jak teda. Je, Petr má stejnou Dunu a taky ve stavu nepřečteno. Ano, přesně tak. To znamená, to, co dneska uděláme, je lidi, že to vezmeme chronologicky. Já jsem si teda rozdělil hromádky nejen podle témat, ale i podle toho,
jakým, jako co mě, co bych doporučil samozřejmě, ale co mě, jak mě to postupem času bavily různý témata a knihy a autoři, jak se to vyvíjelo. Protože si myslím, že i pár věcí, které jsem četl dříve, jako mladá kořenka, tak si myslím, že bych je byl schopný doporučit i pro čtenáře dneska, který na ně nenarazil. Takže rozhodně bude o čem mluvit teda. Teresité, daroval z dalšího saba, díky ti. Bookreaderovi samozřejmě. Díky moc. Už nám dojíždí, nebo ještě jde hype? Okej, jde hype. Já jsem malej pán tady na to. Díky za číry, pakoninu. Dneska toto jde, koukám, ano. Člověk se sotva rozkoukal a jedu nám tady jeden gif za druhým. Což mimochodem, to je jedna z těch mála věcí, co chci ještě specifikovat, abychom měli trošičku vlastní gify, ale to je, to všechno bude. Hele, ještě budou. Což ohledně budou ještě, jenom taková malá věc. Snaha je, aby fakta skutečně byla před Vánoci. Situace je taková, že nakonec já asi pojedu pryč, což samozřejmě neznamená to, že jako stream už asi moc nebude, ale zároveň, že se pušnul deadline na fakta, nicméně fakta jsou natočena, fakta jsou, mají hrubý edit hotovej a fakta jsou pokrývána. Některé kapitoly, asi dvě kapitoly už jsou pokryté, je tam potřeba udělat ještě pár věcí a samozřejmě tam chybí docela velký balk, ještě budu dělat zítra dotáčky na kameru nějaký, abych líp pokryl, protože u některých témat je problém v tom, že je hrozně málo věcí ohledně, pokud chcete řešit práva, což já se, jako autorský práva, což já se snažím řešit, tak u některých témat je toho strašně moc strašně málo na vizuální pokrytí. Takže tam, kde třeba téma Dětlovovy výpravy bylo v pohodě vlastně v tom, že jste měli obrovské množství spisů, fotografií, jakože je k tomu hrozně materiálu, i přestože to je záhada, tak u některých věcí je toho strašně málo. Občas to, co máte, je obal knížky, případně písmenka. A tím to vlastně končí. A když to chcete popsat, tak buď to popíšete na kameru, anebo jako něco nakreslíte, na což není rozhodně čas ani produkční síla teďkon. Ale je to teda v tady té situaci. Očekávána délka je zhruba 3/4 hodiny, takže nebude to Dětlova výprava, ale nemělo by to být nějaký krátkej shit, takže mělo by to být relativně hloubkový. Samozřejmě tam není úplně všechno ani náhodou, protože to bychom se zbláznili, ale ty hlavní věci tam snad budou, takže fakta budou, přesně tak. Gluté Maxime, děkuji ti Zadku a dobrý večer ti přeju za 7měsíční resub a Věro 13, děkuji ti za nový sub. Koukám, že můj počáteční rent tě přesvědčil k tomu subnout, tak to je hezké, tak děkuji ti moc. Snad se ti to bude líbit. Ano, jak říká Janko Slava, fakta budou. Neopuště nás, Patrik, nějak to zvládneme. Já vás neopouštím, neboj. Hele, nicméně lidi, podívejme se na knihy, ano. Když vezmeme knížky, tak vezmeme nějak z hlediska, jak to říct, vývoje čtenáře, tak schválně samozřejmě budu moc rád za to, když mi budete psát, jaký v té fázi jste četli knihy vy. Já jsem se snažil, mě bavilo číst od té doby, co jsem se naučil číst. Takže nějakým způsobem jsem začal na různých, samozřejmě si nepamatuju přesně, jo, z té doby. Všechno, co jsem si půjčoval a četl, já jsem chodil teda do knihovny, takže drtivá většina knížek, který jsem přečetl za svůj život, taky nemám fyzicky, něco jsem dokoupil v průběhu času, ale drtivou většinu jsem četl z knihovny, takže to je taková reklama po naše úžasné městské knihovny a knihovníky a knihovnice, kteří odvádí dobrou práci. Takže většinu jsem měl teda z knihovny, to znamená, že mám tady občas nějakého zástupce hromady věcí, který samozřejmě fyzicky nevlastním. Jednoho krásnýho dne bych to rád dokoupil, ale mnohdy jsou to celý série o mnoha knihách a ani problém je za A s prostorem a samozřejmě za B nechci vrážet velké množství peněz, nebo nemůžu si úplně super dovolit vrážet obrovské množství peněz do věcí, které budou spíš dekorativní, takže časem. Nicméně, kdybych to měl teda začít, tak já jsem začal na dobrodružných knížkách. Takovým tím, mohli byste skoro říct až lehce stereotypním způsobem, tak moje dobrodružní série mého mládí byly, nebo autoři můžeme říct, to byl pan Foglar. Já jsem začal těma komiksovýma rychlýma šípama a pak jsem četl jeho knížky, samozřejmě fyzické, tady mám jenom jako jednoho zástupce, jsem si tady vybral Tajemství velkého Vonta, což byla jedna z nejstě strašlivě tajemná knížka, jako velká věc, velký svět, jo. Z jedné strany Prahy na druhou, to je tajemno. To znamená, takový jako z českých autorů to bylo rozhodně Foglar, protože dobrodružo, že jo. Taky to bylo v té době, kdy jsem jezdil na tábory a kdy člověk byl tak ne jakože scout, ale
tím směrem, že trávil svůj čas v přírodě, samozřejmě, jako správné městské dítě, jak by nám předpokládal. To znamená, že stavení přístřešků a roleplaying, aniž bychom znali termín roleplaying, různých typů a stavení pevností a větvy mezi nima v lese, to byl standard, takže k tomu patřil i standard Foglara tady v tom smyslu. Rozhodně jsem nepřečetl všechno, ale tajemství Vonta a tleskačovo lítající kolo a Ježek v leci a všechny tady ty tajemství kolem toho, tak to bylo Vončo, hele. To byl ten správný. To bylo to dobrodružo, hele. Lutian, děkuji ti mnohokrát za 12 měsíční sub, takže máme tady výroční resub Lutian, děkuji ti. A ještě, jo, to byla věda, dobrý. Takže to bylo rozhodně Foglar. Moje první čtivo byly Letopisy Narnie a Dárek od dědy, pak jsem šel po Verneovkách, nějaký Harry Potter. Rozhodně si, nice, to jsme měli podobný. Já jsem teda Narnie nečetl, já jsem viděl jako malej ten starý seriál, jestli jste ho viděli, a přišla mi strašně depresivní, tak jsem se na něj nekoukal. Ne, že bych měl úplně super přístup televize, když jsem byl malej, ale jako první, co jsem měl s Letopisem a Narnie, byl ten, nebyla knížka, ale byl to seriál, takže to úplně nevyšlo. Pak je přesně, jak tady naznačil Automaniak, tak druhá věc, která mě chytla za mladá, byly Verneovky. Já tady mám jednu, která už má nový vydání, kterou jsem si pořizoval. Z neznámých důvodů možná se trochu týká další fakt. A to znamená, že tady to je teda nová verze, ale já mám pár dílů tady někde schovaných, nevím, jestli jsou vidět, nejsou vidět, jsou možná nízko. Ale mám takový ty klasický, víte co, ty červený vazby, zlatě vyšívaný. Tak těch jsem měl pár, nebo jsem si je půjčoval. Taková ta klasická, zase nečetl jsem rozhodně všechny, protože Vern byl plodnej, ale Cestu do středu země, tu jsem četl dávno, stejně jako většinu Verneovek, takže jsem si to teď trošku osvěžoval. 20 000 mil nad mořem, zelený paprsek, černé Indie, sever proti jihu, vynález kázy a 15-letý kapitán a 2 roky prázdně na všechny tady ty krásy, to jsem teda hltal moc, protože Vern byl prostě dobrý. Jakože ten se dá doporučit i dneska, si myslím, z různých důvodů, nejenom jako pionýr sci-fi, ale zároveň jako člověk, který to psal fakt stručně a poutavě, bych tak řekl, že ty knížky mnohdy nejsou super velký, ale ty popisy stojí za to, aspoň z mýho hlediska teda. To znamená, že jako Vern si myslím, že jeden z těch, který jako obstojí časem. Vernovky měl taky děda, jo, vidíš. Joker, všeho do času. Dostaneme se k němu. Takže Vernovky rozhodně bych doporučil dneska. Tak. A budu ji zmiňovat nějakým dalším videem. Pak se dostáváme k tomu hlavnímu samozřejmě balku. Samozřejmě, že Vinnetou. Samozřejmě, že Majovky. Vlastně Foglar, Vern a Maj to byly top 3 asi autoři mého velice jako raného mládí. Bereme první stupeň základní školy. Teda. Samozřejmě, že pak i druhý, ale jako takový ty první věci, se kterými se člověk dostal do styku z hlediska knih. A hotel je jedny za druhou. Ještě tady mám jednu sérii, ale tady to byly takový ty tři hlavní, takže samozřejmě Maj. Zase to bylo tak, že nemyslím si, že jsem četl veškerý Majovky. Tady to je něco, co jsem tak jako postupně pozbíral, tady to nebyla verze Vinnetoua, který je dvoudílnej. Jedničku jsem schválně nevytáhnul z knihovny, protože se rozpadá, ale četl jsem rozhodně Vinnetoua, Old Surhanda, Old Firehanda, Ježišmarja, Rudé Vánoce, všechny ty varianty, které už si nepamatuju, Poklad na Stříbrném jezeře, jo, a tak, takže tam jako zas, tam těžko říct, tam vlastně nejsem schopný jako úplně říct, jestli bych to doporučil úplně dneska, ale jestli to, jako perfektně to vlastně člověku to vytvářelo to, takový ten pocit dobrodružství a velkého světa západu. Samozřejmě v západu, no, tam byly ještě příběhy z Blízkého východu, jo, což pak bylo i sfilmovaný, že jo, ostatně většina těch věcí byla sfilmovaných stejným německým, byl to německý herec, nebo ne, bych nekecal, jo, stejným hercem. Foglarova chata v jezerní kotlině, to bylo super, Majovky mi přičítal tačka krásné vzpomínky, a to je hezký, Tunko. Jo, chata v jezerní kotlině, no, to je taky klasa, jo, dneska jde chat, že ani nestíhám ho na ně reagovat a scrollovat. Maj šel kolem. Jo, tak jako člověk nemohl pochytit všechno, že jo. Hedviko, zdravím tě, není za co za náhradní stream, není vůbec problém. Nejblíže tomu byla Manitouva bota. OK. A zase jo, každá ta věc je samozřejmě úplně jiná, takže perfektně chápu, že člověk se neopřel do žádného z těch univerz se stejnou verbou. Takže to bylo, samozřejmě tam, jako, jestli mě něco na knížkách trochu mrzí, ohledně toho, který jsem si 100% jistý, že jsem je čet, tak je, že já nevím, jestli to bylo tím, že jich bylo hodně, nebo že člověk prostě
jako přepsal ty znalosti, ale u mnoha věcí vím, že mi ta knížka hrozně bavila a vybavuju si nějaký scény, ale ani náhodou se nevybavuju detaily. Takže i přesto, že některé knížky jsem četl i víckrát, což teda je další věc, že nečtete knížky jenom jednou, když se vám líbí, že? Tak prostě hold, jako nebyl bych schopný vyprávět děje, což mě trochu mrzí, ale hold, tak to je. Co se týče další série, když jsme ještě v tom úplně mládí, kterou bych skoro doporučil, pokud máte, já nevím, mladší sourozence, sestřenice, bratrance, nebo už dítka. Nevím, jak to tady máme s věkovým rozložením tady na streamu, ale zase dobrodružo úplně jinýho kalibru. Tak to byla velká srdcovka pro mě. To byl Biggles. Mnohdy neměl jsem moc možností se o tom s kýmkoliv bavit, protože to vypadá, že Biggles se nikdo nečet. Minimálně, co si vybavuju ze školní docházky, což mi přišla hrozná škoda. Bylo toho strašně moc. On, William Earl Jones, kapitán, jestli se nemýlím, který tady knížky psal, tak toho napsal strašně moc. Já si nejsem jistý, jestli jich bylo 30, 40, 30, jako fakt si to nepamatuju. Tam jsem jich četl drtivou většinu. Myslím si, že mi jich pár... Jasně, patí si, seš Gerius, tyjo. Dostáváš jedno chapatýlko. Si nejsem právě jistý, no, jako jsem si dost, takhle, jsem poměrně přesvědčen, že jsem jich četl drtivou většinu, myslím si, že mi jich pár uniklo, oni pak ještě něco dovydávali, to znamená, že tam, jako je možný, že nějaký unikly, důležitá věc je, že to byly relativně krátké knížky, tam jste klidně mohli začít na 120 stránkách, končit tak 160, 180 u těch nejtlustších, takže ty příběhy byly relativně uzavřený a sledovalo to vlastně příběhy kapitána Bigglese od první světový meziválečný období, druhou světovou a poválečný období jako pilota, takže to bylo velký dobrodružství. K čemu se to hodilo, nebo k čemu se takovýhle knížky obecně můžou hodit, tak je, že mě to docela rozšířilo znalosti zeměpisu, takže si vyloženě vybavuju, že v testech zeměpisu mi hodně pomáhal Biggles. Protože když si lítáte po celém světě a každou chvíli opakuje konkrétní země, města, hory, džungle a tak, tak už si nějak jako poskládáte dohromady a získáte vztah i k oceány a k Jižní Americe a tak, takže v tom to bylo fajn. Takže Bigglesovky rozhodně doporučuju. Nevím, jestli by to obstálo dneska. Myslím si, že by to bylo takový to naivní dobrodružo, jo, kdy tam je takový ten. Ne, že by měl hlavního záporáka Biggles, ale má tam jako pár takových nepřátel, který se objevují jednou za čas. Pak tam má tam toho barona Ericha von, nebo barona, nebo to není baron, taky kapitán Erich von, nevím, něco už se nepamatuju, který se vždycky jednou za čas objeví a je to velký prostě bývalý letec a jeden z hlavních nacistických špionů, který mu vždycky skříží cestu a Biggles se s ním musí vypořádat, takže. Erotická pasáž s Amazonkama. Já se vsadím, že by tam mohla být pasáž s Amazonkama, pochybuju, že erotická. Takhle, na takové věci, dobrodružství, chtivý člověk, neměl čas, Dersle, chápeš. Tam šlo o to, že jsi prostě musel získat to zlato před západem slunce, krucinál. Není čas se pachtit, jo, přátelit s Amazonkama. Pokud nejsou informátorky, tak. Přesně tak. Takže, to jsou teda takový ty základní věci, co se týče ještě tady toho velice raného období. Tady bych přehodil věc, kterou už jsme tady párkrát na streamech řešili. Jednou nebo dvakrát dokonce byl stream. A to jsou tady ty krásné věci. Gamebooky prostě. To bylo nejblíž, co jsem měl k tomu, když jsem nevlastnil počítač ani žádnou herní konzoli k hraní, tak byl gamebook. Primárně série od Iana Livingstona a Steve'a Jacksona. Možná znáte Final Fantasy série, taky jich bylo asi 45 nebo kolik. Tam si taky nemyslím, že jsem hrál všechny, ale určitě jsem hrál většinu. Spoustu věcí jsem samozřejmě zapomněl, klasa, ale gamebooky jsou absolutně luxusní. V dnešní době už je určitě těch sérií víc, než Jackson Livingston, pak je ta, ne Fighting Fantasy, pak je ta druhá. Pak byla ta druhá série, kterou jsem, já jsem hrál jenom dvě právě, primárně Jacksona Livingstona a druhá byla s tím, jak jste měli mluvící Excalibur Junior. Já si nejsem schopen vzpomenout na název, ale taky jsem čet pár dílů a to bylo celkem fun, bylo to trošku jiný, ale právě tím, že tam byl jako pro... jste byli vlastně postava, která měla jako meč, mluvící Excalibur Junior, který jako házel občas čouky. Wolf, jo jasně, Wolf, co takový, ano. Tak asi tohle. Asi tak nějak. Lone Wolf, to bylo něco takovýho, jo. Takže tak, no samozřejmě měli jste tam, to zastupovalo žánr fantasy, sci-fi i něčeho mezi tím. Nejsem schopný říct, co mě bavilo víc. Přišlo mi, že sci-fi byly občas těžší. Jako možná se mi to zdálo.
ale vyloženě, jestli jste někdy dohrali Raketoplán Poutník, tak bez čítování, tak k vám mám obrovský respekt, protože já jsem Raketoplán Poutník nedohrál, nikdy jsem to nezlát, zpátky k té podělaný černý díře, která se vždycky zavřela, vždycky jsem někde zabloudil. Takže to nebylo optimální, pak tam byl ten, když jste byli jako námezný lovec, ne, to bylo taky nějak mi přišlo těžký, nebo nějak mi to nešlo, jestli se vybavuju. Co jsou to gamebooky? OK, to jsou knížky, které hraješ nečekaně tím způsobem, že tam máš odkazy a v podstatě jednoduše řečeno, OK, je před tebou pavouk, co uděláš? Pokud uděláš tohle, jdi na stranu, jdi na odkaz 35. Pokud se rozhodneš po tohle, jdi na odkaz 129. Pokud máš tajemný kouzlo, který je složený ze tří čísel, tak jdi na to tajemný kouzlo. Jinak seš pytli, třeba. Prostě hra. Hra, kde jako single player Dungeons and Dragons bych to asi nazval. Takže zhruba takhle to funguje a myslím si, že to je docela, jako takhle, je to furt relativně naivní, ty příběhy nejsou nějak úplně super úžasný, ale vím, že mě to bavilo. A plánoval jsem to na streamy, no, já jsem zkoušel ty, co to bylo. Co jsme to hráli, to nebyly Armády smrti, to bylo něco s tou prokletou horou nebo tak něco. A to jsem měl strašnou smůlu, jsem to hrál poctivě s kostkama se vším. A tam jsem dostal takovou soru. Tam mě zabil hned ten začátku nějaký divačák, pamatujete si to? To bylo strašný. Takže občas prostě, když máte smůlu, tak je to blbý, no. Ale gamebooky jsou teda super, no. Gamebook komiksy, vím, že existují, ale už jsem se do nich asi dozvěděl v době, kdy jsem nehrál moc ty gamebooky, no. To už jsem měl kompa, to už šlo bokem. Drčák pro lidi, co nemají kamarády. Výborně, Hanako. Já jsem teda čet gamebooky i hrál drčák, ale s nějakými kamarády, ale furt ano. Když si chceš číst a chceš zároveň u toho hrát, tak gamebooky jsou super. Takže pokud jste nenarazili na tady ty úžasný koncept a chcete si zahrát i přesto, že nechcete čumět do počítače, tak gamebooky je to, co chcete. Bych rozhodně si troufl říct. Jo, máme takový gamebook komiksy. Aha, já se budu muset podívat, jak vypadají. Gamebook komiksy. Ransom Bill, vůbec nevím, co myslím, co máš na mysli, jo. Automat nějakou tyčko. Zaklínač, jediná gamebook, co jsem četl. Zaklínač má gamebook, no vida. Jako já jsem tomu, dlouho jsem se tomu nevěnoval. To je tak jako základka, konec základky ještě, možná. To jako jo, no, ale jako nikolivěk. Hanako, na stream by byla fajn Krypta, to je česká hra. Gamebook, ale je to tak rok staré. Jenom jestli to nejnovější PCčka rozjedou. Aha. Je to tak staré, je takhle. Dobrý vědět, Hanako. Nechceš mi to hodit do návrhu do Discordu? Tam je ta místnost návrhy na streamy, to by mohlo být zajímavý. Nějaký odborník tyto gamebooky, že by něco doporučil pro někoho, kdo má 20+. To lidi doporučujte, já si myslím, že furt by mělo být hratelný, ta série Fighting Fantasy podle mě bude furt hratelná, ale i pro lidi 20+. Furt si myslím, že to bude v pohodě a že se pobavíš, jo. Musíš to brát tak, jak to je, prostě je to fun, občas je to crazy, občas ti to prostě tě to vymlátí a netušíš jak. Tady k tomu bych doporučil, Fighting Fantasy má totiž tu bonusovou sérku, kterou já doma rozhodně nemám. To je ta Koruna králů, jestli znáte, to jsou 4 svazky relativně velký, který na sebe navzájem navazují, což je výjimečný, to většinou ty ostatní gamebooky moc nedělají. A vy vlastně procházíte, snažíte se dostat do toho hlavního města přes celý ty 4 knihy. A to si myslím, že je celkem těžký. Tam je sanutarskou pahorkatinou, že jo, je ta jednička. To jsem zvládnul docela v pohodě. Pak přišla Karébašta zlá. Ty vole, to bylo strašný. To jsem dohrál asi na x, nevím na kolikátej pokus. Pak máte ty mystický hady, nebo to bylo obráceně? Něco s těma hadama, 7 mystických hadů a končí to asi největším gamebookem z jejich série, to je ta Koruna králů, který má asi 800 odkazů a to je epický, to je vyloženě jako, to splňuje ten pojem, definici toho pojmu, to je vyloženě epická série, tak to si myslím, že by tě mohlo bavit i 20+. Najdi si sérii Koruna králů, Jackson Livingstone, Fighting Fantasy. Tak. Nemůžeme zůstat u jedné knížky dlouho, protože to bychom nezvládli vůbec nic za ten stream. Tak ještě ohledně toho mládí bych tady shrnul pár věcí. Hele, počkej, to když umřeš v té knize, tak musíš začít znovu. Hele, Sudoku, můžeš to hrát různým způsobem. Buď tak, když chceš hrát hard mod, anebo tak, že si prostě založíš prst nebo záložku na nějakým těžkém rozhodnutí a pokračuješ dál. Jsou různý způsoby. Můžeš to hrát s kostkou, bez kostky. Jo, jakože pokud je to fakt hardcore a pokud nechceš na tím trávit několik dní, tak si zakládáš odkazy. Prostě, jo, jsou různý přístupy, jak to můžeš hrát, aby se z toho nezbláznil. Ta cesta poctivýho hraní je většinou dost těžká.
nejenom kvůli náhodě, ale kvůli tomu, že ty jako mnohdy nemáš vyloženě možnost vědět, jestli ten odkaz tě zabije, aniž bys cokoliv udělal. Je to dost RNG v některých případech ve prospěch knihy. Takže zakládal bych, pokud si to chceš klidu užít. Tak, tady bych jenom krátce zmínil takovou tu cestu k těm jako dalším jako nějakým plnohodnotnějšímu sci-fi a fantasy, že to tak nazveme. Tak moje taková guilty pleasure knížka byla Dračí hora od Douglasa Prestona a Lincolna Childa. Tu jsem četl, myslím, že tak na druhém stupni. To je hrozně zajímavý, si myslím, číst i dneska, protože to je v době. Ona je docela taková, já bych to řekl, big picture knížka trochu. Je to, abych nespoiloval, v podstatě super tajný biologický zařízení, kde se něco zkoumá. Člověk, který má hodně moc prachu a investuje do nějakého, já bych to dneska, laborka a metaverse. Ale old school způsobem. A řekl bych, že to je celkem cool. Mě to hrozně bavilo, že jsem to tak 3x nebo 4x. Takže to je takový, to si myslím, že by mohlo být zajímavý i teďkom počtení. Taková relativně malá knížka, Dračí hora. To jsem hrozně žral v té době. Dick picture. Nope. Nějaký easy gamebook pro víc lidí? Navrhujte lidi, já si myslím, že ten Lone Wolf by mohl být jednodušší než Fighting Fantasy. Co říkáte? Ta Lone Wolf série. No, tak, co se týče sci-fi, tak to, co je, si myslím, bylo dobrý, já nevím, jestli jsem ho začal číst na konci základky, nebo už na střední, až na střední, ale rozhodně Asimov, tady to je knížka, přes kterou jsem se k němu dostal, vlastně ta první sbírka povídek z té starší edice, teď už mají takový ty větší, už mají víc těch edic, ale rozhodně Asimov je můj nejoblíbenější sci-fi autor, musím teda, já mám teda strašně rád jeho romány taky, ale povídky jsou absolutně boží. Důležitý je říct, že samozřejmě má to ten vizuál toho, když vyšel ten film s Willem Smithem a mladým Shia LaBeoufem, ale samozřejmě ten film je inspirovaný jeho univerzem a absolutně to neodpovídá té knížce, ta knížka je sbírka povídek. Stejně jako Těžká planeta, Ocelové město, nebo jak to je a tak, nebo Ocelové jeskyně. Ale tam jako, zase si myslím, že mi určitě uniklo pár věcí od něj, ale tam rozhodně bych doporučil povídky, ty jsou skvělý. A z románů tak Nadace, první tři knížky Nadace, rozhodně. A Robotě Imperium, Oblázek na obloze, Hvězdy jako prach. Ty tady, většinu z nich tady nemám, protože říkám knihovna. Ale myslím, že Roboty a Imperium tady mám a další dvě a tři knížky Nadace. Ale ty jsou rozhodně, ty bych hrozně doporučil i teď. Takže Asimov, říkám, za mě nejoblíbenější sci-fi autor. Pravdu je, že já jsem byl dost konzerva a já jsem nečetl tolik těch sci-fi autorů. Nebo jsem je nečetl tolik jako Asimova. Takže jsem vždycky jenom ochutnal jsem nějakýho autora, ale už jsem se mu nevěnoval díl, což byl třeba Clark za mě, Vesmírná Odyssea a v podstatě jsem od něj nečetl moc víc věcí. Takže to je jen takový jako ochutnávka, že do sci-fi rozhodně Asimov je skvělej. Mám tady poslední dvě knižky tady z toho období. Jedna z nich je totiž taková hrozně random, ale myslím si, že by mohla zaujmout. Zvláštním způsobem, ani se mi bohuje, jo, to je taky dobrý. Když počkej, já mám pocit, že už mi splývají, už to je moc dávno. Teď si fakt nejsem jistý, ok, beru zpět, jestli myslím to samý. Od Asimova odporučuji ani sami bohové, ok, vypadá to, že doporučuje více lidí. Tak vidíte, tady dejte na chat a ne na mě. Moje paměť už není, co bývala. K autorům archeoastronautiky se dostaneme v zápětí, neboj automaniaku. Ještě dokončím rychle tady tu část a tady to je od Geralda Dirrell, Mluvící balík. To je... Já nevím, jak to popsat, já to čet asi dvakrát. A z nějakého důvodu v době, kdy to je v podstatě, já bych řekl, že to je zaměřený jako fantasy jako pro děti, nebo mládežnická fantasy, ale z nějakého důvodu mi to prostě bavilo. A já si myslím, že tak ještě jsem to četl tak na střední, poprvé na základce, pak jako na střední. Takovým zvláštním způsobem, že to prostě bylo zajímavě napsané. Takže pokud chcete hledáte nějakou neotřepanou fantazii, tak Mluvící balík od Dirrella, vím, že mě hrozně bavil. Takže zhůru do toho, hele. Jak se říká, u každého dobrého knihkupce možná, protože já tu knížku mám dlouhý roky, že jo. Takže ani se nejsem jistý, ani co dalšího psal. Vidíte, takhle špatně na tom jsem, to je hrozný. Myslím, že on byl veterinář a psal o zvířatech. No, ono to, bylo to hodně zaměřený, tam byly teda fantastický zvířata v tom Mluvícím balíku, ale tak nějak, že jo, tak nějak to bylo. Off-topic nám je nazvená tady Rituál krvavého orla. Díky moc pětiploté za návrh, zaznamenal jsem, zpracujeme. Díky moc, já se tady aspoň otevřu, vidíš. Já si to tady pěkně otevřu.
ať na to nezapomenu, protože to by se mohlo stát. A Addis Emadeus daroval suba Martinu Hochovi, takže díky moc. Díky moc za darovaný sub, Martine, jsi poctěn. Tak, jako poslední věc je jedna z mála faktických knížek, který jsem četl. Ano, byla to určitě ještě konec základky, protože moje období, já jsem četl hodně proto, že jsem taky dlouho neměl počítač. Když jsem počítač měl, tak to byl takovej 486 notebook, v době, kdy už dávno nebyly 486 notebooky. A neměli jsme doma internet, ještě jako na základce, na začátku střední. Takže já jsem jako vyloženě, když jsem hrál hry tady v tom období, který už jako neodpovídal tomu, co se doma hrálo v té době, tak to bylo přes, kámoš mi přes net stahoval na diskety, který jsem mu vždycky dával, tak mi stahoval starý hry, takže já jsem jako, kvůli tomu jsem napářil nějaký starší věci, které jsem nehrál v té době, kdyby byly populární. Takže Civilization 1, Lemmings, Duma 1 a 2, i když 2 jsem nedohrál, to se přiznám. Ale nedávno jsem zbudil respekt, nevím u koho, jestli u Martina, že jsem jako dohrál 1 bez cheatů. Jako možná, když člověk na to naházal dost času, tak to bylo v pohodě. A všechny tady ty zábavy, nevím, jestli to byla Duna, taková ta stará, takže to bylo fajn. Nicméně, ano, Duna 2, přesně tu. Přesně tady ty klasiky. A vlak samozřejmě. A zároveň teda, to, co jsem dělal je, že jsem kódoval webové stránky. Tím způsobem, jelikož jsem neměl internet, tak jsem měl tady tu knížku, ještě mám někde nějakou jednu. A moje metodologie byla samozřejmě velice pečlivá, nejenom, že jsem to studoval této knize, ale moje nástroje byly Notepad, protože to byly Windowsy, první verze 95-kových Windowsů to byla, 1.0. A jelikož jsem, sice jsem neměl připojení, ale měl jsem Netscape Navigator prohlížeč a v něm jsem to jako testoval, že jo. Takže jsem právě tady v té krásné knížce se učil všechny ty věci, psal jsem si to buď částečně na papír a pak do toho notepadu a testoval jsem ty úžasné výtvory pak v Netscape Navigátoru. Tak to byla jenom takový přesah do raných fází nějaký snahy o programování. Samozřejmě většinu věcí člověk zapomněl, bylo to klasický HTML. Nechal jsem toho jako spousty věcí, sice jsem jako dělal jsem to hodně, snažil jsem se, aby to nějak fungovalo. Pak jsem zkoušel JavaScript, ale stejně jako spousta věcí, jelikož jsem to nepronásledoval, to téma dál, tak jsem to zapomněl. Takže dobrá práce, to zahynulo. Tak, teď se dostáváme do další fáze, protože časově teda moje střední škola. Napadlo mě ještě hromadu věcí, ale na to nemáme čas. Když tak někdy uděláme navazující stream, kde budeme se víc piplat v určitých sériích, když si vzpomenu, co jsem třeba vynechal a takhle. Teďkon se vrháme na období vědecké a hlavně archeoastronautické, protože to byla velice důležitá epizoda. Tak, já tady mám hromady knih, takže já si vždycky musím přemístit k sobě, vteřinku. Vybral jsem jenom pár zástupců. Protože člověka bavila věda. Víte, tím vlastně odfiltruju ještě jednu věc. Tak. Abych nezapomněl. Kromě fikce mě hrozně bavila tehdy, jako když se bavíme o základce, historie a vesmír. To byly prostě dvě strašně moc věci, co mě bavily. Primárně teda starověký Egypt a vesmír. Takže jsem žral vesmír, všechno, co jsem našel a o Egyptě. To bylo ještě v době, než jsem se vrhnul na archeoastronautiku. V tu chvíli moje bible byla tady ta krásná věc, velká encyklopedie vesmíru od Josipa Klečka, polského astronoma. Tam jsem vyloženě občas četl encyklopedii heslo po heslu, dělal si z toho nějaký výpisky a tak. Samozřejmě spoustu věcí člověk zapomněl, ale zároveň ty, co nezapomněl, tak nějakým způsobem využil pro nějaký jako lepší poznání a chápání věcí do budoucna. To znamená, že velkou encyklopedii vesmíru bych skoro doporučil dneska, tak koukám, že jsou ještě nějaký záložky, ta je prostě moc pěkně zpracovaná. Kosmos od Karla Sagana, rozumím. Ten je dobrý. Ale ten se neměl teda, měl jsem tohle. To jsem dostal od dědy s babičkou, myslím. Zároveň jsem, myslím, že dokonce i od nich dostal tady tu věc, to bylo vlastně, tady to byla encyklopedie na vesmír a tady to byl internet na historii, to byly přehledné dějiny světa. Vítám ještě starý záložky z psaní různých referátů. Takže přehledné dějiny světa se hrozně hodilo na celou historii, když člověk potřeboval rychle si projet nějakou,
nějakou znalost a furt jako hrozně pěkně udělaná knížka, mně přijde hrozně fajn a není to hloubkový ani náhodou, ale pokud potřebujete něco málo o jakýmkoliv tématu a nechcete z nějakého záhadného důvodu chodit na net, tak tady ta knížka to splňuje. Mnoho věcí už nebude úplně platných pro nějakou, jak to říct, rychlost, ale já si myslím, že ta knížka docela obstála fact-checking a spoustu věcí. To mám díky tobě, Patriku, je fakt super. Fakt? Tak to mě těší. Chceš říct, že to je přehledné? V skutku, troufl bych si říct. Takové přehledné dějiny takového celého světa, bych si troufl říct. Tak, a co se týče nějakých inspiračních věcí, tím vlastně úplně zakončíme tady tu část, tak mě hrozně bavily takový ty velké věci, o kterých jsme se bavili s Martinem, Velké divy světa, takový ty velký obrázkový knížky, co nás stáhnou do děje. Zase nemyslím si, že to je úplně super platný pro nás dneska, ale prostě tam jste měli krásně zobrazený všechny ty krásy, prostě mauzolum Halikarnásu, to, co jste pak dobývali v Total Waru, že v podstatě. A zároveň tam byly i nějaký historický zajímavosti, ke kterým se ještě určitě dostaneme. A ta, co mě hodně bavila z hlediska i vizuálního, tak to byly Pompeje. Ty jsou platný pro mě, podle mě doteď. Sice nejsou aktualizovaný, já tu knížku mám už hrozně dlouho. Nevím, za kdy vůbec je. To si myslím, že je tak... Dejte mi vteřinku. 98. No, tam nebudou nejnovější objevy. Ale je tam toho hrozně moc a je to i pěkně vizuálně doplněný rekonstrukcema. Takže pokud nechcete hledat rekonstrukce na netu a chcete to vidět krásně na kvalitním křídovém papíře, se všema věcma ohledně historických kontextů a nástřelů, tak rozhodně jděte se podívat do Pompeji, stojí to za to, a za B, když tak takovýhle krásný průvodce. Takže ne, neplatí mě za to, všechny knížky, o kterých dneska mluvím, nic z nich nemám, jo, jenom aby bylo jasné. Tak. To jsme zvládli hromádku číslo 2, velice stručně. Teď se dostáváme k tomu správnému šťavnatýmu a luxusnímu. A sice... Oh yeah, oh boy. Ancient Aliens. Vlastně, děti, pokud jste žili v době, kdy Ancient Aliens pořad na History Channel ještě nefungoval, kdy YouTube ještě neexistoval a videa se přes nás šířily strašně blbě, protože nebyl YouTube a nějakým způsobem prostě jste museli hledat na obskurních fórech, tak jste měli Ericha von Denikena. A to je ta knížka, pravidelný divák ví, ale já to musím zopakovat i pro potenciálně nové diváky. Tady to byla moje vstupní brána do světa pseudovědy a pseudohistorie, kterou jsem celou střední školu v podstatě absorboval, no konec základky, celou střední, a ještě chvilku poté absorboval absolutně brutálně. Takže tady to jsem našel kdysi u rodičů v knihovničce a moje cesta od vědeckého směru, řekněme, historie a hlavně vesmíru, šla trošku bokem, protože sakra, co jsou vesmírné lety ve starověku, že? Tak jsem to začal hltat. Pro mě je cena ještě z toho důvodu, že tady mám podpis pana Ericha von Denikena z listopadu roku 2005, kdy jsem byl na jeho přednášce v Praze, v kongresovém centru. Takže tady to má hodně symbolickou hodnotu pro mě, tady ta knížka. No a samozřejmě pak přišel freestyle. Tady ohledně doporučení, jo. Těžko říct, jestli bych ty knihy doporučil, myslím si, že jsou dobrý studijní materiál. Já mám rozhodně v plánu do budoucna udělat video o archeoastronautice a Ancient Aliens a tak dál, protože jestli jsem něco ve svém životě pečlivě studoval, tak rozhodně tady to téma by to bylo. Já si nechci vyplejtovávat všechno, protože vědátor chce udělat stream, kde bych byl hostem na tady to téma, takže si nechci všechno vystřídat a není na to ani čas, ale... Ano, platí. Dneska mi psal Jaron, že to furt platí, takže snad to neudělej beze mě, doufám. Já ještě Jarona poprosím, že přes Vánoce tu sice nebudu, ale ať s tím posečká, že rád bych ten stream s ním na toho téma udělal. Takže Erich von Däniken, tady mám zástupnou teda jednu, v knihovničce jich mám jenom pár, v podstatě celá tady ta řada, až jsem, tady už antická knihovna, a celá tady ta řada je vlastně věnovaná pseudohistorii, nemám tam jenom Denikena. A tam jsem těch knížek přečet opravdu hodně. Mám tam jeho nejnovější. Tak mám nejnovější, co mě zajímala jeho argumentace, tak to jsem zvědavý, co přijde. Nicméně, já jsem si tady dal, protože já jsem si psal, který knížky jsem na to téma čet. Myslím si, že nemá smysl vyjmenovat ani náhodou všechny. Ale myslím si, že s Denikenem furt ještě něco málo chybí.
Přestože tady mám vzpomínky na budoucnost, vyjmenu Dia, vesmírné lety ve starověku, oči Sfingy, cesta na Kiribati, doma kamená byla docela jiná, sedba z vesmíru, bohové byly astronauti, šok z bohů, soudní dna nastal, stopy mimozemštěnů, lovci ztraceného vidění a nové důkazy. To mám napsaný, že jsem četl od Anakina teda. Pak Zacharia Sitchin na to téma, toho mám taky v knihovice, víte, tři knížky. To byly Války bohů, ale desetkrávání z bohy a Schody k nebesům a pak přišla hromada jiných autorů, který, říkám, ten Deniken je tady zástupný, takže to byla v podstatě střední škola z hlediska faktografie, to bylo všechno tohle, no. Jasně Platon, tak toho mám spíš jinde. Nevyčítajemství Ježíše z Nazaretu, to je něco jiného. Frank Joseph, Encyklopedie Atlantidy, Tajemství egyptských pyramid od Alexandra von Reity, Světlo faraonů, Petr Krása, Reinhard Habeck, Tajemný megality od Karla Svobody, Když se bohové hrají na boha od Hedwiga Hausdorfa, Dějiny dobytí Mexika, jasně, kosmické lety ve starověké Indii, to byl zase ten Gens, toho jsem četl taky relativně dávno, to byla jedna z těch blízkých dob, a tak dál, a tak dál. Mezopotámské mýty. Zaniklé civilizace, Kondratov, jasně. Tam je toho fakt hodně, tam jako v podstatě asi nemá smysl to všechno teď vyjmenovávat, to možná v nějakým videu. Stargate to nezahájila, Stargate to umocnila, hele, díle. Zahájila to vyloženě tady ta knížka. To bylo vyloženě, já jsem jako nevěděl, že Stargate, z čeho Stargate vycházeli. Já jsem to neřešil, protože na Stargate jsem koukal for fun. A samozřejmě to bavilo, ale furt jako fikce, dokud jsem nenarazil na tady tu knížku. Takže já jsem vyloženě na základní škole bral Stargate těžce jako čistě jako dobrý seriál, zajímavý, zábavný a tak. A takový to, co by kdyby, ale tady to změnilo, tady ta knížka. Takže zajímavý studijní materiál, pokud chcete zjistit, jak nepracovat s informacemi a jak vytvářet příběhy na základě toho, že si poskládáte pár věcí, co spolu nesouvisejí, rozhodně. Ale trvalo mi teda dlouho se z toho dostat, jak jako možná víte, docela dost dlouho. Dokážeš odhadnout, co by se stalo, kdybys tu knížku nenašel, nemám nejmenší tušení. Hele, to je fakt zajímavá otázka, protože mě to strašně ovlivnilo nejenom, že jsem spadnul do té myšlenky, ale mě to ovlivnilo hrozně moc jako představu o světě tehdy a tak dál, a zároveň to pro mě byla strašlivě cená lekce pro nějaký vzpamatování se z toho a fakt čekování věcí, a vlastně kvůli té knížce jsem se stal tak strašně pedantským, nebo ne té knížce, ale kvůli tomu, že jsem roky tomu věřil, a pak jsem extrémně bolestivě si uvědomoval, že jsem strašně dlouhý roky strávil něčím, co nemělo žádnou faktickou oporu, a že to bylo sice zajímavý, ale že jsem pravděpodobně drtivou většinu své představy světa založil na bullshitu. Tak to bylo dost bolestivý, to jsem musel přeskládat celý svoje vidění světa, a to z toho jsem jako z toho čerpám doteď, z té jako nějaký, nejenom z té znalosti, ale zároveň z toho, řekněme, odhodlání a deziluze z toho vzniklý. To znamená, že já si myslím, že spousta věcí by mohla být úplně jinak, nejsem schopný říct která. Možná, že bych třeba i dělal to, co dělám, ale úplně z jiného směru. Třeba s úplně jiným backgroundem, takže v důsledku jsem za to strašně rád, sice v podstatě jsem ztratil strašně moc času, protože představa. Já jsem totiž původně, když se vezmete, že bavila mě věda, já jsem se viděl kdysi dávno v NASA, hrozně bavila jako exobiologie, to znamená, že prostě hledání jako života na jiných planetách mi přišlo jako ten cíl, tak se bavíme o konci základky. Nebyl jsem si samozřejmě o tom přesvědčený, jo, mě bavila hodně věcí, jako spoustu asi z vás, ale nějak zkoušel jsem fušovat něco málo do elektroniky, bavila mě historie obecně, fušoval jsem do psaní, jako od té doby, co jsem uměl psát v podstatě, takže to bylo takový, jako nebyl jsem rozhodnutý, co, ale právě tady to mě hodilo víc do té rešeršní části a odhodilo mě to víc od té exaktní vědy, od snahy o to jako vypočítávat věci, zjišťovat a tak dál, což se vlastně zborilo tím, že pak jsem šel na střední na Gimple, tam jsem četl tady ty věci a kašlal jsem na všechno na školu a v podstatě tam zanikla moje jakákoliv snaha o systematickou empirickou, jak to říct, jsem systematický empirický pronásledování kariéry, takhle. Takže asi tak, no. Nevím, jako co by bylo, jestli bych šel do kompu, jestli bych nakonec prostě šel nějakou, jako jestli bych se věnoval prostě těm počítačům víc, nebo jestli bych se víc zaměřoval na tu astronomii. Já fakt nevím, těžko říct. Třeba by z toho všechno padlo, to bychom mohli spekulovat, že? Co tě vedlo k pocitnutí, to bylo dlouhý, hele. To bylo dlouhý. V podstatě k tomu vedla, já se tomu nechci na to moc jako rozpovídávat, abych jako nestratil strašně moc času, ale velice stručně. K tomu vedla knížka, kterou vidíte tady. To byla Encyklopedie Atlantidy od Franka Josepha. Já jsem v nějaký moment, samozřejmě, že jsem se bavil, byl jsem exot pro spoustu lidí, ale já jsem byl zapálený strašně, že jsem byl vložen ten správný konspirátor, kterýho byste nesnášeli, a je dost možný, možná je dobře, že jsem neměl v té době net, že
v době, kdy jsem to žral, protože já bych byl jako Sune Universe na pervitinu, jako. To by bylo, ty kráso, to by byly rešeršované věci, to bych vás prostě zaplavil. To bych prostě, já si myslím, že by byl zatraceně úspěšný pseudovědecký ten. A že by mě to možná jenom víc potvrdilo v tom, že bych z toho možná ani nevylezl. Takže díky bohu, že ta technologie nebyla, že jsme doma ten net neměli, za to jsem strašně rád. Ale to, co udělala tady ta knížka mimo jiné, teda, byla ta, že to je encyklopedie, která, když se tam četete hesla, tak to je strašně zajímavý, jo. Ale tam nejsou žádný zdroje. A já jsem nějak četl něco, říkal jsem si, tyjo, tady to vůbec nesedí. Já se snažím najít něco víc o tom hesle. A on tady něco říká, to se nedá nikde dohledat, jako psal jsem tehdy, já jsem otravoval tehdy pár lidí z různých webů, jako byl starověký Egypt.net a pár jako věcí, než bych chodil super na fora, protože jsem na net chodil nejdřív do knihovny a pak až, když jsem ho měl doma, teda, tak jsem otravoval lidi, ale myslím, že tady v té fázi na střední už jsem teda net měl, myslím, že ten net přišel, já nevím, jestli bylo 16, 17, já se to nepamatuju přesně, abych nekecal, ale tak nějak, takže jsem otravoval lidi. A najednou jsem začal jako víc nad tím přemýšlet, jsem si říkal, že on tady píše něco o nějakém keltském městě kvůli Atlantidě. Já to nejsem schopný nikde najít, jo. A hlavně nejhorší to, co k tomu vedlo, bylo postupně, pokud jste se snažili být poctiví, tak čím víc jste četli různých autorů, nejenom Denikana, tak ty informace se rozporovaly. Pokud jste si chtěli udělat timelineu toho dění, o kterém všichni oni tvrdili, že mluví o tom samým. Nemluvili o tom samým. Byly tam mezery, byly tam kontradikce, byly tam prostě absolutně se navzájem vylučující věci. A začalo to čím dál víc, čím dál méně to dávalo smysl celý. To znamená, že mě se to jako postupně bortilo. A pak když jsem nad tím začal jako víc přemýšlet, tak mi začalo cházet, tyhle, tady to je fakt divný, jako prostě tady to mi nedává smysl. Pak jsem to nechával trochu bejt, když jsem teda měl kompa, víc jsem hrál, takže jsem na to nedával tolik času, pak jsem psal knížku na to téma, že jo, která možná třeba jednou za desetiletí vyjde, ale tak jako postupně se to rozbíjelo, no, a jako poslední hřebíček do rakve tady tomu všemu, když jsem jako nebyl už ani náhodou hardcore týpek, prostě na vejšce jsem ještě jako tomu holdoval, ale už jsem šel víc i do toho spirituálna, už jsem šel víc jako do nějaký vědecko-filozofický části, kdy jsem prostě hltal knihy o podstatě duše, o fyzikálním konceptu nějakých různých jako paranormálních jevů, ale furt to bylo dost tak jako, že zase snažili jste to zase i do kontextu a ty věci si protiřečili a bylo to jako nepříjemný. Na absolutní hřebíček do rakve zatloukli, když jsem nastoupil do epochy ve 22. Tam to byl správný hardcore ten, že tam jako zbytky toho, co ve mně jako zůstalo, tak tam přišla ta, možná si myslíte, že jako epocha není žádná super žurnalistika, což jako z principu není a nikdy nebyla, ale furt tam jako fakt check do jistý míry fungoval. A to znamená, že jako když pak najednou člověk přišel s fascinujícíma příběhama a přišlo, OK, to máš odkuď? Aha, ověř, to si ověř, tady odsaď, tady to nesedí, to nějaký bullshit zdroj. A jo, oh, OK, aha, jasně, rozumím. Rozumím, co po mně chcete. A tam už to, tak se to začalo formovat na druhou stranu. Když nad vzpomínkami víc přemýšlíš, rozbiješ je na třetí stránce. Ano. Ale nad čímkoliv, co přemýšlíš. Pokud jsi kritický k tomu, tak to rozbiješ cokoliv. No a k tomu jsem měl hromádku, která se týkala, protože na to téma říkám, jsem toho přečet tunu. Což mě vedlo i k některým věcem, který bylo zajímavý číst nezávisle na tématu, takže třeba Bible. Tady to je zrovna, to já jsem teda nejvíc čet to kralický vydání, starý nový zákon, nový zákon dvakrát. Protože mi přišlo, že čím starší vydání, co najdu, tím logicky je to blíž zdroj, takže to byla relativně amatérská věc, když tam mám mít tu ekumenickou verzi nějakou, nebo jakou, která je teda kratší. Takže jsem samozřejmě četl Bible, abych si ty věci nějak dal do kontextu, pak jsem kvůli tomu četl i Korán, takže já kvůli tady tomu všemu, kvůli tady té věci jsem načetl nějaký texty, který jsem našel, takže mám přečtenou Bibli, mám přečtený Korán a nejsem úplně spokojený s tady tím, to je Mahabharata, ale nebylo možné najít, tehdy jsem si kvůli tomu psal se spoustou lidí, tehdy. Protože tady to je normálně, vidíte, plynulej text, zatímco Mahabharata je epos, který je veršovaný. A neexistoval český překlad a pokud vím, když jsem to řešil, tak existoval sotva nějaký anglicky, já jsem tady neměl moc dobře anglicky. To znamená, že já mám Mahabharatu nemám přečtenou furt v originále, nebo v relativně originálním znění, sanskrt jsem neřešil v tu dobu. Takže to mě trošku omezilo, no. Takže nemám načtený tohle. A pak samozřejmě to vedlo člověka k tomu, aby víc jako do těch věcí fušoval. Teď se vrhneme na tu historii, protože nechci to řešit celý večer. Měl jsem Mahabharatu v ruštině, ho, pleti plotek, nice, ta Bible mi připomněla, že musím někdy dočíst to kladivo na čarodějnice, co mám rozeštěný, toto jsem taky nečet, vidíš, jako na spoustu času, na spoustu knížek času nebylo, že,
Je temná věž Archeonostronautika? A je furt fikce, hele. Z toho, co vím o temný věži málo, protože jsem ji nečet. Ne, mi se to do toho úplně spadá. Tyjo. A, OK. Nebudu to za... Tam si nejsem jistý, nebudu to všimat. Moje přítelkyně odešla od islámu asi ve 14 nebo 15 a to kvůli velikosti poprsí v ráji, či co. Prej to znělo pedofilně. Tak v... Hle. Tam spousta věcí zní takhle. Pokud jste počtivě četli, kriticky, tady ty dvě knížky, tak jestli jste k něčemu mohli dospět, tak to je... Ty vole, nechcete se na to už vysrat? Jakože, já chápu, z čeho jste vyšli, já chápu jako historicky, že to mělo nějakou hodnotu a že to má samozřejmě vliv kulturně a tak dál, ale to je takový bullshit, to je taková fikce, to je tak strašně brutální a zároveň si to protiřečí a zároveň jako chápu, že se snažíte nastavit nějaký morální hranice pomocí příběhů, ale kámo, ty vole, tohle nemůže být vzor pro nikoho pořádně, jako to je, co si děláte srandu, ne? No jo, no. Ale tak co, kdo jsem já, abych to soudil, já jsem pouhý laik, že? Správná velikost poprsí halal. Na to bych se radši zeptal, hle. Na to bych se radši zeptal. OK, hele, takže to je velice stručně k té archeoastronautické fázi. Rozhodně o ní budu víc rentovat na tom vědátorském streamu. Kam to dám? Asi tamhle dolů, abychom se vrhli dál zase. Tak. Musím alespoň pár slov k historii. Protože čas je samozřejmě omezený, já jsem nečetl všechno, co bych chtěl. Mám tady připravené věci z antické knihovny, ze kterých jsem četl strašně málo. A jedna z věcí, co bych strašně rád si přečet, je spousta knih starověkých autorů. Jelikož některý z nich se nečtou úplně snadno, musíte se do toho dostat a mít na to klid, což se mi nedařilo najít poslední dobou, tak jsem četl jenom něco málo z Platona, když si dávno jsem četl, tady mám zrovna jako příklad jeho Timaios a Critias, tady jsem četl několikrát, protože Atlantida. K tomu jsem načet Phaedrus, mám rozečtený ten Protagoras, což je jeden z těch prvních. A Ústavu jsem čet celou, mám ji tady taky, ale tak dávno, že si z ní pamatuju tušku, takže si ji chci přečíst znova. Protože tady to číst je dobrý, protože vidíte, že některé myšlenky za A jsou zajímavě formulovaný a za B vidíte, co bylo základem naší, řekněme, kultury evropský. A na čem jsme vyrostli, jaký myšlenky ovlivňovaly další věce a autory, protože to je celý to musíte znát, aby to dávalo všechno smysl. Že jako čím víc upřímně, čím víc dělám fakta, tak tím víc vidím, jak strašně moc lidi jsou schopní vycházet z předchozích myšlenek a půjčovat si od nich něco a nejenom jste schopní dopátrat souvislosti, které by vás ani nenapadly. Že prostě někdo četl starověkýho myslitele, který hypotetizoval něco o zemi a on si to vyložil, on si to vypůjčil tu myšlenku, trochu si ji upravil a pak ji publikoval. A že to vlastně nebylo o tom, že on našel skvělý důkaz o něčem, o nějaký záhadě. On prostě žil v určitý době, v určitém kontextu, měl určitý vzdělání, určitým směrem a určitý množství znalostí a vybudoval to na základě tady toho všeho, tu představu, plus k tomu přihodil to, čím byl vzdělaný, což byly mnohdy tady ty texty. Takže to je, jako je to krásně propojený tady to, takže proto si myslím, že to má ten... Máš nějaké od Marka Tilia Cicera? Ne, ale zatím nemám. Zatím nemám, Ivane. Mám tam Polybiovy dějiny, mám tam Ovidia, mám tam Marka Aurelia a Platona a... Ještě tam mám nějaký věci. Seneku, Polybia... Jo, Flávia Josefa. A ještě nějaký věci, no. Hele, to je... Časem. Takže jako to je rozhodně tady z té věci, jako antická knihovna má své místo podle mého názoru tady z toho hlediska, ale mám tam mezery, takže to přijde snad to všechno doženu. Z toho hlediska, co bych jako, to historicky, asi nepřipadám si autora, takže bych doporučoval jako odborní knihy z historie, protože tam toho jsem nečetl za stolik. Ale spíš jako nějaký zajímavý, co by určitě. Jo, Herodota jsem četl, vidíš. Některé věci jsem zapomněl. Ano, četl jsem Herodota, dějiny. Kvůli archeoastronautice, protože byl často citovaný. Jeho čísla, tu druhou knihu, abych se možná vzpomněl i na ty konkrétní pasáže, jo. To jsem tahal z paty, tady to úplně. Ne z paty, tady to jsem, takhle jsem to věděl, jo. Jak jsem to řekl jednou v tom videu, cucela z prstu? Ne, cucela z nosu, já už ani nevím. Každopádně to byla ta druhá kniha. Pátá kapitola něco, když cituje ty, když mluví o stavě pyramid. To je jako Herodotos a jeho dějiny jsou často citovaný právě i lidma z archeoastronautiky, aby podpořili
důkazem, že prostě něco je přehnaný a že jakýkoliv důkaz o standardní historii, jaký známe, byl vlastně přepálený. To znamená, že vlastně to, že Herodotus někdy nebyl úplně přesný, se používá jako důkaz toho, že vlastně ergo všichni, kdo z něj vycházejí, jsou nepřesní, ergo bullshit, ergo nic nevíme. Takže mimozemštěni. Když to zesruším. Takže kvůli tomu jsem četl Herodota, to bylo náročný, to si vybavu, to bylo celkem náročný teda. Jako, abyste si nemysleli, že jsem všechno hltal v pohodě, něco by dalo fakt zabrat. Herodotus byl jeden z nich, pokud si vybavu. Děláš si při čtení výpisky, nebo taky spoleháš na to, že ty informace má k němu, kdyby se potřeboval? Záleží, občas si, takhle, v té době, dřív jsem si zakládal záložkama knížky, ale psal jsem si i výpisky, mám několik šanonů různých výpisek, bloků a tak. Já už jsem ukazoval tady ten blok, který je pro mě cenej, když jsem si systematicky psal výpisky, ale spoustu jsem si nepsal, jo. Tak tady to je z roku 2006, kdy jsem si systematicky vypisoval archeoastronautické věci, dělal jsem si náčrtky, označoval jsem si každou tu odrážku nějakým tématem, ještě jsem to nezdrojoval úplně, v průběhu času jsem to zdrojoval a tady jsou různé věci ohledně archeoastronautiky z různých těch, takže tady to byly rozhodně výpisky, které měly blízko nějakému deníku na tohle téma, no, to je pár desítek stránek jenom. Pak jsem měl menší bloky a tak, nějaký papíry. Je tam sitchy a tak, takže. Ano. Krásně polepená věc. To jsem si polepil na střední, myslím. Pán prsteny byl tehdy super novej, jo, aby bylo jasné, o čem se bavíme. Nebo super novej, byl super sexy. Tady máme ještě dál ptaha a usyra. Historii. A 21. prosince 2012, Fifth Age is here. Sure. Jasně, Patriku, pátý věk. Jasně. Takže asi tak. Takže různě. A dneska podle toho, co je to za knihu. Snažím se dělat si výpisky, ano, určitě. K těm knihám se dostaneme. Dneska už řeším primárně jako relativně monotematické knihy. Protože se snažím trošku specializovat, ale snažím se z toho dělat si výpisky, pokud tu knihu považuji za důležitou, protože pokud to neudělám, tak to zapomenu. Moje paměť krátkodobá je na hovno, takže musím si dělat ty výpisky, no. Ahoj, máš něco ze staré série antické knihovny, já to před lety postupně všechno sehnal, na okru jediný, co jsem nedokázal přelouskat, byla cesta po Řecku od Pausania. To je v podstatě Bedekr, co se fakt nedá, ku podivu mě nejvíc zaujala antická poezie, nikdy bych to osobně neřekl, ale tak to zajímavý Aldorian, ne? Hele, já nevím, co z toho mám jako z nějaký ty starý edice, já to mám taky různě pozbíraný, něco je starý, něco je nový. A rozhodně nejsem v bodě, kdybych to shromažďoval všechno, protože jsem ještě spoustu toho nečet, tak to nechci hromadit. Takže takhle ti nejsem schopný úplně přesně říct a rozhodně jsem nečetl tohle a do poezie se mi nechce, protože tu jsem zkoušel a obecně poezie asi není můj šálek čaj, abych se přiznal. Takže mám tady nějaký básně, tady? To, co mě zaujalo, jako jediný byl Havran a sbírky od Edgara Allana Poe. Jinak zkoušel jsem Baudelaire, zkoušel jsem různý český autory, na to mám tady ty tři svazky krásný, to jsou knížky z konce 19. století ohledně české poezie. Uvažuju, že bych to někdy jako zkusil se do toho dostat, ale nějak to úplně nešlo. Super nový, jak si kurva starý. A tak super nový, je 32, no tak. Jako ber to tak, že když jsem nastoupil na... Čím, to vlastně nebylo super nový, že kdyby šel Pán prsten na Vrat krále 2003? Tak to jsem byl ještě na základce, OK. Takže když jsem šel na střední, tak Pán prsten na Vrat krále byl tak 3 roky starý. 2-3 roky starý, si myslím. Takže chápeš, byl ještě v kurzu. Nebyl úplně super nový, ale byl ještě v kurzu. Špatné vlastně. Poezie, kterým už ale kávě, jediný, co dávám, je Kytice. OK, Kytice. Jako jo, nebyla špatná. Zase zapomněl jsem, že jsem jí čet. Jo, jo. OK, v pohodě. Ale nejsem úplně největším fanouškem poezie, takže asi tak. Jenom se dočkáme veršovaných fakt. Nevím. To si nejsem úplně jist, hele. Hafran. Přesně tak. To už vidíte, co jsem mimochodem úplně zapomněl. Samozřejmě, že jsem četl Harryho Pottera v době, kdy jsem byl na základce, kdy vycházel, že jo. To jsem samozřejmě žral jako svině, to jsem žral neustále, to jsem zapomněl, že tady nemám žádný výtisk, já jsem ho nechal u Seger, já mám dvě Segery, že jo, mladší, takže my jsme byli, že jo, v jednom pokojíčku, pak jsme byli rozdělení, ale furt v jednom bytě, a myslím, že Harry Potter jsem jim nechal, že jsem je četl tolikrát, že už je číst nebudu, takže v knihovnice Harryho Pottera nemám. To jsem četl hodněkrát, jakože nepřeháním, když řeknu, že jedničku a čtyřku,
v době, kdy ještě nevyšla pětka, byly nějaký Vánoce, já jsem četl třeba jedničku a čtyřku 10krát a to nepřeháním. A 5, 6, 7, myslím, že pětku jsem četl nejmíň. Akrát, tak jako 2krát. A sedmičku asi 4krát. Ale to jsem trochu zapomněl, že ano, to bylo samozřejmě. Jakmile to vyšlo, tak jsem to okamžitě čet. To vyšlo, myslím, 54. Jo, samozřejmě, tomu se dostaneme, pána prstenu knížky jsem taky čet. Ale, co se týče historie, lidi, tady bych vás chtěl doporučit a varovat před jednou věcí. Zápisky od válce galské, od Cezara, zajímavá věc, proč občas se vyplatí číst tady ty věci, aby člověk věděl. Já ji mám tady v té edici. Tady ta verze je v pohodě, jo, relativně, nevím, co to je za nakladatelství Naše vojsko. Nicméně, zápisky o válce galské je v pohodě. Já tady mám pak ještě zápisky o těch dalších válkách, africký a občanský a tak. A co se přiznám, to je strašný. Tam si někdo vůbec nedal žádnou práci. Jsou tam pravopisní chyby, překlepy tam jsou, prostě celý nedává, je to blbě přeložený. Jako pokud se dívá někdo z toho nakladatelství, hamba, Cidelink. Jakože vyloženě mě to otrávilo, nedočil jsem to. Zápisky o válce galské byly v pohodě. Myslím, že malinká to nějakých pár chyb. Ale ty druhý zápisky, nedočetl jsem to. A válku židovského od Josefa Flávia četl jsem jenom kousek kvůli faktům o Ježíšovi. Ale mám tady... Jo, mám tady první jedničku, válku židovskou. Četl jsem jenom části, takže tu jsem nečetl rozhodně celou. Víš, mám tady nějaký, když tam jsou nějaký záložky, koukám. Dvě nebo tři. V antikvariátu tehdy neměli druhou. Takže to musím ještě dohnat. Takže to je, co se týče historie. A kdybyste fakt chtěli, ono jich bylo rozhodně zase více knížek. Ale to, co mě třeba hodně nahypovalo na historii, tak byla tady ta krásná věc. Sen o Troji, já vždycky zapomenu toho Heinricha, to jo, Alexandra Stola. Heinrich Alexander Stoll. To je jakoby životopis toho Heinricha Schliemanna. Strašně dobře se to čte, mě to hrozně bavilo. Je tam jako pár věcí, kde to je samozřejmě nějak jako zpříběhovaný, ale mě tady to hrozně bavilo. Takže Sen o Troji, plus mám tady samozřejmě Objevení Troje od Zamarovského, ale to už není takhle dělaný. Takže nevím, jestli existuje nějaká kritika tady ty knihy z hlediska faktičnosti, to jsem si nerešeršoval, bych si přiznal. Ale vím, že mě to hrozně bavilo a zase mě to víc jako posunulo k... Nejenom jako, tady totiž je dobrý, nejenom ohledně historie bych se troufil říct, ale je to taková old school motivační kniha, která se nesnaží být motivační knihou. Protože to, čím si tam prochází Heinrich Schliemann a jak jako dře, jak blázen, aby se dostal tam, kde je, aby splnil svůj sen. To je skoro až propagandisticky pozitivní. Jakože má tam spoustu překážek, jo, a je to takový... Je prostě Heinrich archeolog na steroidech, podnikatel, že jo, který se tomu dostal až na konci svého života. Ale fakt zajímavě udělaná kniha. My těch objevitelů a překladatelů taky máme, hrozný musel a tak dál. No jasně, no. Nevím, jaká varianta byla tamto. V antický knihovně to vyšlo pod názvem Antické válečnické umění a jsou tam jak zápisky, tak ty ostatní. A chybu tam fakt nenajdeš. No, já musím najít nějakou tu. Jako to bych nečekal, že tam bude prostě chyba. Svět kolem měl Tolkien úplně geniálně promyšlený. Třeba Silmarillion se od něj nedá číst. Je hezké, že o tom mluvíš, já o tom budu mluvit taky. Tak, takže tu mám Sen o Troji. A samozřejmě ještě dvě věci ohledně historie, protože mohlo by jich být mnohem víc. Vidíte, že já tady mám, tady to je celá polička historie, takhle. Tady to je historická polička mimochodem. Jsou tam nějaký egyptský věci, mám tam Zamarovskýho, nejenom ten Sen o Troji, ale i jejich veličenstva pyramidy. Myslím, že psal to ještě něco o Egyptě. Pak tam mám Sumer, Irán, jakoby starý, je tam Ramzes, Alexandr Veliký, Dějiny dobytí Mexika, nějaký mýty a ty velký bílý knihy jsou Řím od Michaela Granta, takže to je taky věc, na kterou se chystám, toho velkého Granta, dějiny antického Říma, ty jsem četl jenom kousek zatím, ale znělo to dobře, takže na to si chci udělat čas, pak tam má Císaře a Konec republiky, myslím, tak nějak, plus tam mám ještě tady ta, co je takhle šikmo, tak to je konec, víte co, konec, to by bronzový, ježišmarja, jak se tomu jmenuje. Jo, 1177 před Kristem na zhroucení civilizace. No, takže to je takhle historicky, nicméně tady to je krásná věc, která se týkala toho, když jsem ještě, to je na pomezí pseudohistorie a historie, tady to jsem hltal, když jsem se učil hieroglyfy a je to
fungovalo to dobře. Je to praxí relativně ověřeno. Já to mám starou kreditku, to je jako záložku. Spousta záložek. Tohle plus něco málo na netu mě naučilo rozumět nějakým základním věcem. Tím způsobem, že když jsem jel v roce 2012, když jsem jel na Vánoce do Egypta, víte, to se uzavírá kruh trochu. Když jsem jel vlastně do Káhry za památkama, tak takový solo trip to byl. Tak právě jsem měl s sebou tady tu knížku a hromadu papírů a vlastně snažil jsem se číst různý věci jako na zdech. To byl pro mě asi jeden z nejzajímavějších momentů, jako co kdy jsem zažil, kromě jízdy na koních klusu u pyramid, po jako prozkoumávání těch památek a Káhry a tak. Ale trip do Káhry, když mě taxikář vyhodil v Sakáře teda, v Sakáře na jih od Káhry. A nikde nikdo, jenom nějaký osamělý autobus tam stál. Když jsem zjistil, že jako domů se nedostanu jinak než s tím taxikářem, tak se mu poprosil, ať počká. A vydal jsem se vlastně tou Sakárou, která v podstatě byla absolutně prázdná. Tak kdybyste očekávali, tady to je to místo, kde je nejstarší pyramida na světě. A tady to bude narvaný turistama, a všude budou nějaký ploty a cedule, nic. Tam prostě nic není, nebo nebylo v té době, kdy jsem tam byl. Tam máte před sebou, jak kdybyste hráli Assassin's Creed v podstatě. Tam jsou ty ruiny, není tam jediná cedule, jediný plot. Nic, co by kazilo dojem z toho, že jste ve starověkém městě, ani nikdo tam nebyl. Tam bylo prostě pár lidí, co si chodilo tam jako po nádvoří u Djoserovy pyramidy. Občas tam prošel nějaký hlídač, mnohdy mě nechávali bejt, přestože tam byli většinou dost vlezlí, tak tady mě nechávali bejt. A já jsem si mohl vyloženě chodit, já mám pár videí, které jsou shitový z té doby, protože jsem neuměl vlogovat. Zkoušel jsem nějaký ilustráky točit, byl to shit, protože jsem neuměl s foťákem. A nebyla to ještě éra akčních kamer. Takže tam toho jako z toho moc nemám, ale bylo to fakt super, že jsem měl prostě knížku a chodil jsem kolem hrobek a četl jsem si prostě pohřební litanie faraonů a to bylo fucking awesome, tyjo. To byl vyložený jeden moment, na který jsem lehce arrogantně hrdej, já vím, že to zní jako divně, ale tam, protože to, co on tam dělal v jedný, tam byla jedna část hrobky, která byla jako vyloženě krásně posetá zachovalejma rytinama, hieroglyfama. A oni tam jako dva průvodci vždycky jako za nějaký bakšiš tam jako prováděli a říkali, co tam je. A on vždycky jako tou lamarou angličtinou těm turistům, co tam přišli, říkal, jo, tady to je prostě, tamhle to jsou kačenky, tady to je faraon. Jo, jakože tady to a tady asi lovějí, jo. Když se to snažil říkat mě, tak jako, tak to bylo takový bitch please moment. Jsi říkal, jo, já vím, že tady prostě velký faraon, ty to per 15. To samozřejmě jsem nepamatuju, kdo to byl, jo. Ne, jestli to bylo se. Nebudu si hrát, že to si to pamatuju, že mu prostě bylo darováno 20 bochníků chleba a že je absolutně úžasný a tady dostal pivo a tady pro ně ulovili tohle, jako děkuju, já si to přečtu sám, jako to byl asi jeden z nejvíc nerd momentů, u kterého nebyl nikdo přítomný, ale který jsem si kurevsky užil, protože to bylo absolutně super. Samozřejmě tady ta éra je dávno pryč, protože jsem všechno zapomněl. Nečekaně, když ten jazyk nepoužíváte, tak to zapomenete. Se veškerou gramatikou, se všema determinativama a věcma pryč, ty vole. No nic, to je jak chvíle, co je depresivní, ale bylo to fun. Byl to zajímavý zážitek. Ale pak byl vlastně fajn v tom, že za nějaký drobáky mě pustil do hrobky, teda až pak jsem zjistil, že skutečně byla jako hodně významná a byla zavřená. Normálně prostě jenom petlice, normálně byste tam nedostali, že vůbec. Že fakt jako to stálo za to, když jsem si tu chvíli nebyl jistý, protože to byl nějaký nedávno vykopaný objev, fakt zachovalý, nabarvený, sochy tam, paráda, no. Jak Patrik prováděl průvodce, abych úplně neřekl, no, ale jako bylo to super, no. Víš, proč tam nikdo nebyl, protože ty lidi, co tam bydleli, jsou mrtví, Dave. Smart, very smart. A tady se dostáváme z hlediska historie k poslední věci, kterou jednou za čas pušnu, protože si myslím, že se to zaslouží. Technika v antice od, tady mám Bridget Sechtera, ale dělal na tom docela, pokud vím, že pak mi ty lidi nějak psali, že na tom jako hodně makali, že to jako nikdo pořádně nekupoval. Je to super knížka, která právě pokud chcete nějaký materiál pro anti-archeoastronautické argumenty, tady to je jeden z nich, protože, jak to asi postavili? Takhle? Jaké tajemné technologie? Well, v skutečnosti jako jeřáb a pár kladek, oni nebyli úplně blbí. Takže nejhorší je, že celá archeoastronautická teorie je založená na tom, že lidi prostě byli neschopní, že jo. Což mimochodem má svůj do jistý míry politický ráz té doby, protože když přišli bílí objevitelé někam, kde byly kurva obrovský věci, které nečekali, tak to nemohli ty blbí domorodci postavit sami, že jo. Takže logicky jim někdo musel pomáhat, že jo. Takže v tu chvíli představa toho, že to postavil někdo s jinýma znalostma, byla naprosto zkousnutelná a naopak vítaná.
Že což nějak tedy ty indiáni by postavili Teotihuacán, jo. Cože oni by postavili Sacsayhuaman, jo. Cože oni by postavili pyramidy, to ne, to není možný. Jenom my Evropani, kteří dobýváme svět, jsme tak schopni postavit něco tomu podobného. Pha. Pha. A mezi tím starověký civilizace se tak na ně koukali na tu Evropu, říkali, wait what? Bitch please, vole, my jsme měli kanalizaci v Mohenjo-daru, když vy jste ještě lízali hlínu, tyjo, co si tady hrajete, tyjo. Jenomže to nebylo úplně dobrý, no. Takže jako fakt, je to tam krásně dobře, všechno je tam moc pěkně vysvětlovaný, je to o... Máte tam všechno od stavění lodí, mostů, oblouků, silnic, baráků a ty techniky, která tam byla používána. Fakt, jako fakt. Technika v antice, enjoy. A je to klasická antika, nebo to zasahuješ do Byzance? Podle mě klasická, abych nekecal. Doufám, že mě autoři nezabijou, ale já si myslím, že klasická. Jsem si dost jistý, že klasická. Kendrikus daroval Saba Martinovi za te. Takže děkuji mnohokrát Kendriku, že zdaroval Saba. Dneska teda je to zasabovaný lidi. To je krása. Nicméně, tím teda bereme tady tu věc antickou. Nebo lehce historickou, posuneme se dál. Já už nemám kam to dát. Tak. Teď přichází malá hromádka, jo. Tak, je taková malinkatá hromádka. To jsou jenom příklady, ale já za to nemůžu. To je asfikce, tyjo. No. Tohle to je pár příkladů. Něco málo z fantasy, něco málo ze sci-fi. A ne, z různých sérií, které bych vám chtěl doporučit. A pár standalone knížek, který stojí za to. Já jako upřímně, já fakt nevím... To je rejstrčné očkování, takovou knižku tady taky mám, ale... Kam já jsem postoval ten obrázek, kolik jsem přečet studií na očkování? Asi na Instagram kdysi. Vyloženě jako já nemám bohužel, jako nevedu si už dávno nějaký záznam z toho, co jsem čet. Jenom vím, že řádově, co se týče knížek, vím, že jsem čet stovky knih, to můžu říct úplně v pohodě. Vyjmenovat je nedokážu, bohužel. Proti mnohdy to je takový, jo, tohle jsem taky čet, ano. A tady to jsem asi nečet, anebo jsem čet jenom tři věci z té série, to je... Asi je toho hodně, nicméně pár příkladů. Rešerša na očkování vypadala podobně, no. Hele, takže, jak tady byla zmíněna, tady to je v podstatě taková jako fikce, kterou bych doporučil za sebe, která si myslím, že je každý vždycky v něčem jiná. Naposledy jsem tady hypoval, měl jsem na to dokonce i ve streamu, prostě World War Z od Maxe Brookse. Já vím, že to má s filmování s Bradem Pittem, tak nečekaně ta knížka něco úplně jiného než film. Já to mám teda v originále, je to skvělá knížka, je to fakt dobrá kniha. Vím, že někomu to úplně nesedlo tím formátem, jakoby deníkovým, ale ty nápady, co tam jsou, to zpracování, jako fakt to stojí za tohle. Nebudu spoilovat, my jsme to spoilovali s Martinem určitě na streamu, ale tady to je, prostě doporučuju. To je prostě vyloženě, když si představíte, jak byste realisticky řešili, co já vím, třeba pandemii. Já si myslím, že tady to před pandemií měla být příručka, protože tam je takových citací, co by se dalo použít, jo. Ne, že by takových knížek bylo málo, ale perfektní věc na nějakou krizi, na inspirace třeba pro nějakou vládu nebo tak, jako. Audio bude určitě nějaká knížka, bych předpokládal, ale fakt to za to stojí, hele, fakt to za to stojí. Takže World War Z od Maxe Brookse. An Oral History of the Zombie War. Tak. Teďkon se dostaneme k zástupcem autorů, jo. A to je dobrá knížka, je zákažená, byla, okej. Okay. Stephen King. Rozhodně jsem od něj nečetl všechno, nemůžu říct, že je to můj nejoblíbenější autor, ale je tam pár věcí, které mě od něj strašně baví. Je to takový jeden z nejrozporuplnějších autorů, aspoň za mě, pro mě, protože něco, co čtu, je takový hrozně naivní a hrozně blbý a něco je fakt jako dobře vybudovaný a napsaný. Já už jsem hypoval tady to, jeho Noční směna, což je sbírka povídek. Já mám verzi, kterou si můžete všimnout, která má na titulní straně obrázek z toho filmu, který dělal Čech. A jak se to jmenovalo? Jsem brána. Myslím si, že to je tady, že to je součástí, proto je tam ten obrázek. Krátká povídka Jsem brána. Já jsem ještě ten film neviděl. On se provítal jenom na nějakém festivalu, a musím sehnat někde. Takže rozhodně Noční směnu můžu doporučit. Tam jsou i jako Noční směna jako povídka je vyloženě Lovecraftesque. Některé věci, co on má, jako těžce se inspiruje Lovecraftem, dostaneme se k tomu, to je prostě můj oblíbený hororový autor. A Noční směna je dost tím inspirovaná. Co jsem od něj čet a co bych doporučil? Hřbitov zvířátek, ten tady někde mám, rozhodně lepší než film, bych si troufl říct, zase jsou tam dost lovecraftovský momenty, ale to jsem četl ještě předtím, než jsem četl Lovecrafta, takže to se nepočítá. Prokletí Salemu, až nakonec dobrý,
ale nebudu spoilovat, Prokletí Salomu asi za to stojí. Zajímavý worldbuilding rozhodně. A ještě jsem nečetl to, já přemýšlím, co jsem o něj ještě, já jsem četl minimálně tak 3-4 knihy, ale že by to vzřídá tak Noční směnu, Prokletí Salemu a tyjo, jsem blbej? Ha, ok, mám výpadek. Vsadím se, že ještě něco jsem o něj čet, ale rozhodně nemoc, ani náhodou, vím, že to je tuna, co jsem nečet. Shining si o něj chci přečíst, jo. To si od něj chci přečíst, takový ty klasiky, pak má tu Temnou věž, vůbec, tomu jsem se nedostal. Takže bych doporučil jako tady to jako základ, Noční směnu určitě, a Prokletí Salamu. Správně, pačí si. A zdravím Slovensko, ahoj. A tak, takže to je, co se týče hororu, tak rozhodně King, budu doporučovat 3 hororový autory. Pod Kopolí jsem nečet ještě, jako já jsem nečet většinou, říkám, takže, ale minimálně tady ty věci, OK. Já si myslím, že by mohl stát za to dohnat. Nevím, jestli všechno, občas je to fakt divný, ale tak jo. Samozřejmě, to, když se dostaneme k nějakým, zelenou míle jsem nečel, viděl jsem film. Když se dostaneme k nějakým sériím, kdy to tady zastupuje jedna knížka, který jsem četl dřív, tak Srdcovka. Samozřejmě Země plocha od Pratchetta. Jedna z mých nejoblíbenějších fantasy. Stavím to trošku bokem na fantasy, protože to je přece jenom jistý společensko-historický komentář na spoustu témat. Schválně jsem tady vybral Pravdu, protože to je mě nejbližší odvětví, v podstatě novinařina, že jo. Ale jako Pratchetta zbožňuju. Ten jako když odešel, tak to mě hodně mrzelo. A proto si tady schovávám knihovně, to není vidět. Tady vlastně dole, tady. Tak tam mám ještě pár knížek, který jsem cíleně nečet. Jakmile umřel, tak jsem si cíleně některé věci schoval, aby mi něco zůstalo, abych si to postupně dočetl, když budu mít čas. Nečetl jsem všechno, četl jsem drtivou většinu, když takhle nahlídnu. Co mi tady určitě chybí. No Bůh mi třeba chybí, Zaslaná pošta. Myslím si, že i ten Podivný regiment, a pak už je toho hodně málo, když jdu zpátky. Maškarádu jsem čet. Už jak je dávno, spousta věcí. Soudní sestry, mor, čaroprávnost, lehké fantastičné barva, kouzel, čarověky na cestách, malý bové, dámy a pánové, muži ve zbrani. Těžké milovníčního jsem nedočet, to mě nějak nebavilo. To jsem v půlce, to je jako hudba a nějak mi to nepřirostlo k srdci, tak to jsem ještě nedočet. Zajímavé časy Maškarada, Otec prasátek. Otce prasátek jsem čet? Se nejsem jistý. Mimochodem, co se týče adaptací, tak zrovna co vím, tak Otec prasátek byl relativně povedený, když je starý, barva kouzel stáda za prd. Byl hrozný. Ale teďko nově na Amazonu je ten, nebo nově, je ten, jsou ty Good Omens, Dobrá znamení. Nežil jsem žádnou předlohu k tomu, ale myslím si, že to je docela dobře zpracovaný, takže tak. Nesaná pošta má film, ano. Já jsem ho neviděl. Takže to jako stručně Pratchettovi prostě, já si myslím, že je fajn. Prostě ten humor je prostě dobrý, worldbuilding je dobrý, mě to baví. Samozřejmě, co se týče, jaký je vaše nejoblíbenější postava nebo linka? Za mě prostě nejvíc baví, jako skoro bych řekl čarodějky, ale já prostě mám rád Městskou hlídku. Prostě pro mě jakákoliv kniha s Městskou hlídkou, která je jedna z těch mála věcí, které se nám jako fakt časově hodně vyvíjejí. Tak prostě Městská hlídka je moje těžká srdcovka, Stráže hr na ně, to jsou absolutně luxusní. U toho jsem se bavil vždycky, takže... samozřejmě, kdykoliv se objeví smrť, tak to je super. Tím pádem Erik a Mort, takovýhle věci tam hrozně hrajou roli. A Sekáč, jo, ještě. A čaroděky jsou taky fajn, čaroděky na cestách jsou super. Prostě něco tomu se vytknout. Ale prostě kapitán Elanius a jeho parta jsou moje srdcovka, no. Takže asi tak. Samozřejmě, když se dostaneme přes tady ty klasické série, nemohu opomenout knižní sérii Warcraftu. Tady mám. On to není vidět, co je za mikrofonem. Nemám všechny, ale čet jsem takovou ten základ. Rozhodně nečtu nový Warcrafty, nějak se k tomu ani nějak nechce, protože mám pocit, že používají knížky jako marketingový materiál pro příběh, který nejsou schopni vyprávět v hrách, ale to je asi jiná. To je asi jiný příběh teďkon. Nemám furt Den Draka, ten když se nešel vůbec sehnat, takže mám samozřejmě jsem čet Den Draka v Válce klanů, pak máme ten Studnu věčnosti. Pak máme to, jak se rvali s Tralem. Tady to je mimochodem skvělý Vládce klanů. Vznik Trala a tak. Když jsem hrál Aliančáka, tak Vládce klanů byla je skvělá knížka. Pak samozřejmě tři knihy toho. Války prastarých, to mám asi nejradši z té série Warcraftácký. Arthas má skvělý backstory. Já nevím, asi mám 3, 6, 7, 8, 9 knížek jsem čet z Warcraftu, možná 10.
Takže rozhodně i přesto, že třeba nehrajete WoWko, tak si myslím, že by vás to mohlo bavit jako fantasy. Si myslím, že Christy Golden to píše fakt dobře. Takže asi tak. Jako. A pokud hrajete WoWko, nebo jste hráli a nečetli jste knížky, zase musím doporučit. Fakt to má, vytváří to pak bohatější svět. Takže tak, no. Diablo série jsem nečet. Já jsem totiž nikdy nebyl hráčem Diabla v té době, kdy to letělo. Tak to hráli kámoši. Možná tím, jak jsem mě to myslel, když jsem neměl toho kompa, tak jsem jako zkoušel zpětně dohrávat dvojku. Ani jsem to nedohrál pořádně, nějak mě to myslo. Samozřejmě, že miluju, ten univerz se mi líbí, měl jsem samozřejmě rád ty cinematiky, hrál jsem trojku, u čtyřky zbožňuju trailer. Trailer je bude lepší než celá ta hra jako milionkrát, ale ten trailer na čtyřku je tak dobrý. Cinematic trailer na čtyřku Diabla, to je tak úžasný dílo, prostě jestli něco Blizzard uměl vždycky, od prvního Diabla, od prvního Warcraftu, samozřejmě klasických cinematiků Diabla 2 a Warcraftu 3, tak to byly cinematiky, to je prostě jejich mua. Furt čekáme, což samozřejmě se asi nikdy nestane, ale bylo by to hezký, že by udělali s jejich vypravičky ani tak ne, ale spíš tím cinematic stylem jako film, ale to asi ne, no. Takže tak. Co se týče teda klasických fantasy, tak tady bych doporučil konkrétně dvě, něco jsem přečetl relativně nedávno. Den Triffidů dostalo svýmu hypu, já jsem ho dlouho nečet, nevím proč se mi do toho nechtělo. Ale jo, je to klasika z důvodu dobrýho. Si občas, když tu novou knížku, tak si mě nezískají, nevím proč. Tady to se mě získalo okamžitě a nepustilo mě to, až mě mrzelo, že jsem to dočet. Takže Den Triffidů je rozhodně klasika, kterou musím doporučit. Mně se totiž, to je přesně ono, jak mnohdy je něco tak dlouho hypovaný, znáte to. Každý říká, že to je super, až se vám do toho moc nechce. Tak to byl tady ten příklad u mě, u Dne Triffidů. Nakonec jsem rád, že jsem ho čet. Od Johna Winhama. Pak tady mám teda. Neviděl jsem simulovanou verzi, takže nevím. Ani se mi do toho nechce upřímně, ta knížka byla dobrá prostě. Blade Runner alias spíš Do Androids Dream of Electric Sheep. A já to mám teda v originále. Od Philipa K. Dicka, jedna z mála věcí, co jsem od něj čet. Myslím, že dvě věci jsem od něj čet. Tak zase, já nevím, jak třeba to bude v češtině taky dobrý, jo, ale mě to rozhodně bavilo i v angličtině. Krátká knížička, dobře udělaná. Zase ty filmy jsou dobrý jiným způsobem. Jsem viděl už dávno teda. Ale myslím si, že ta knížka je taky dobrá, takže kdybyste chtěli Blade Runner jako knížku, tak jestli Androidy sní o elektrických ovcích, je rozhodně to cesta, kterou bych doporučil. Co se týče takové menší fantasy, která utrpěla takový televizní pád, ale knížky prostě budou doporučovat vždycky. Tak, mám tady jednoho zástupce. Hele, prostě Martinova série Písaň lidova ohně je jako knížky naprosto luxusní. Pokud jste viděli jenom seriál, nebo jste seriál neviděli, no cokoliv, a máte rádi obecně fantasy, tak prostě ty knížky jsou skvělý. Tam jako není absolutně co říct. Já jsem je četl dřív, než jsem viděl seriál, k tomu jsem se odhodlal hodně nedávno. Škoda, že natočili jenom 7 sérií. To je prostě škoda. Jakože kdyby to uzavřeli pořádně, ten seriál. Jo. K mýmu překvapení. Já jsem čekal, že ta kvalita půjde hodně dlouho, protože čím s každou další sérií to šlo víc a víc mimo příběh knížek, ale překvapivě to drželo. Až skoro do konce. A tady to bylo, to je prostě super. No, jako já tady mám, jo, já mám dole. Jako tady to je v podstatě, to je Bouře mečů je trojka nebo dvojka, už se nepamatuju. Střed králů, Bouře mečů, Hostina pro brány a Tanec z draky. Já nemám jedničku, mám všechny ostatní, takže rozhodně tady ty krásné bichličky stojí za to. A jestli se na něco fakt těším, upřímně, moc není věcí, na které bych se upřímně těšil z hlediska knih, tak je to Větry zimy, že? Winds of Winter. To je jako to až dopíšet, jo. Protože co jsem naposled čet, tak ty poslední dva svazky, mají být cenu, pokud vím, tak mají dohromady 3000 stran. A on nechce je krátit jako dřívější, jako čtyřku. To znamená, že je možný, že Winds of Winter budou mít nějakých 1700-1800 stránek a já jsem za, ať to má klidně 1700 stránek, fakt je. To už se ani nevěde do tady ty knihy, já nevím, kolik má Bouře mečů, 800, 1000, 1200, ok, 1100, počkat, jo, 1200 stránek, no, tak to bude ještě větší bychlička. Mám pocit, že Tanec draky je buď stejně široký, no trochu míň, ale každopádně vím, co Winter Hype, jo. Věříte, že se jich někdy dočkáme, co mi zbývá jinýho, ale, Arise, než věřit. Co nám zbývá, než věřit? Protože ty krásu, ten seriál to tak dobře nahypoval a pak... No nic, nebudeme dneska dělat kritiku seriálu. Rozhodně, hele, Píseň ledu a ohně je skvělá série. Ohledně skvělých sérií,
musím zmínit něco, co je tomuto kanálu velice blízké. Prostě Lovecraft je skvělý horor, můj nejoblíbenější hororový autor, tečka, tam se jako... Zatím se němu nic moc nepřiblížilo. Možná taky tím, že on byl prostě ten, co ovlivnil obrovské množství moderního hororu a v podstatě i sci-fi. Doporučuji všechny spisy, je to v češtině podle tak chronologicky, jak to psal. Přesně, Luftan. Mohli jste si všimnout, že rozdáváme chapadílka, máme tady odměny založené na lovecraftáckých věcech, hrajeme lovecraftácký hry, je to tím, že ten H.P. Lovecraft je vložený jeden z mých nejoblíbenějších autorů. Ty spisy jsou takový základ, mě to baví hodně, cíleně nečtu jeho následovníky, protože mě prostě baví základní lore. Takže radši čtu některé věci znova, než abych četl nějakýho jeho následníka. Teď mám rozečtenou jednu knížku, co ty Vlasy medúzy, nebo jak se to jmenuje, on má ještě dvě knihy, vydaný povídek, který napsal s jinýma autorama nebo pro ně pod pseudonymem. Už to není ono, některé věci jsou furt dobrý, ale už to prostě není úplně mončo a mě prostě hrozně baví vývoj i jeho jako autora, i toho univerza, který postavil. Takže něco tam fungovalo teď naposledy, co to bylo, tyjo? Zase něco z času, ne s tím z času, to je poslední, v té poslední knize, ale... Taky něco z hlubin minulosti, nebo něco z hlubin eonů, tak nějak. To nebylo špatný. Měl to ten starocivilizační feel, jo. Takže rozhodně Lovecraft. Pár jeho povídek jsou vložně stvoření pro Acta X, to kdyby jenom pro Acta X. A hlavně kolik autorů všeho možného se jim inspirovalo. To je strašně moc. K tomu bych doporučil ještě jednoho autora, u kterého se těším, až najdu další věci. Tak ten tvořil samozřejmě v té době, byl to jeho známý, s kterým si i psali. Navzájem se do jisté míry ovlivňovali, je Clark Ashton Smith. Já mám tady ten soubor Mimo prostor a čas. Pokud vám došel Lovecraft a chcete dál číst Lovecrafta, tak Clark Ashton Smith je ta cesta. Takže trochu jiný, ale ty koncepty jsou stejný. Takže víte, že to má i stejný styl obalovej. Takže rozhodně Clark Ashton Smith je další způsob. Já mám svazek 1, chci sehnat další svazky. Dá se číst Lovecraft, když máš problémy s depresema teď? Ale tak... To je otázka, no, já jako rozhodně bych neřekl, že tě pomůže vyléčit, ale mohlo by odvíct pozornost od nich, od těch problémů. Já rozhodně nebudu říkat, že to je lék ani náhodou, no, se netroufnu, ale je to dostatečně zvláštní na to, aby to zaměřilo tvůj mozek jiným směrem. Až mi z toho vystrl čaj. Jestli to ještě nezhorší, záleží z čeho máš deprese, pokud máš deprese. A já, jelikož vím, že deprese jsou docela vážný a složitý téma, tak nechci tady si hrát na to, že tě někam nasměruju, ale jako je to zajímavý. Je to zajímavý. Já nevím, jak by to vypadalo, kdybych našel Lovecrafta v jiné fázi svého života, možná bych se do toho mnohem víc ponořil, tyjo. Správnej okultista, tyjo. Už úplně to vidím, jak prostě byly takový ty vykani a ty lidi jak šli do těch různých sekt a jako pak tehdy letělo emo jako a tak, byste říkali, o, amatéři tyhle, jenom starý bohové jsou to správné, jo, vy vzýváte satana, vy nuly, nějaký satan, já, Luftan, Šubnigrad, koza z tisíce mladých, tyjo. Kam se hrabe nějaký satan, tyjo. A za to ho stačí do zadku. Anyway, ještě že jsem ho četl až později. Dostaneme se krátce. Kupoval jsem časách pevnost, jednou jsem ho čet. Já jsem nebyl odběratel právě časopisu úplně tady v té době. Já jsem tehdy čet jako z časáku jenom ABčko pravidelně. A nějaký něco málo věcí ohledně PlayStation, když jsem měl PlayStation 1 kdysi a občas něco sportovního, když jsem sbíral hokejové kartičky, jinak. Jsem právě pravidelně nečetl ani pevnost, ani ty další věci, ani level, ani score. Jsem tady v tom těžký outsider, no. Já jsem četl ty knihy spíš. Loser, já vím. O ano, už to přišlo, je to tady. Pán prstenů 1, 2, 3, Silmarillion, Hobbit a tak dál. Hele, Pán prstenů, podle mého názoru, mě knihy bavily. Četl jsem Inčo 2, 3. Jsou absolutně jiný než filmy. V dobrém smyslu z toho hlediska, že podle mého názoru knihy, filmy Pán prstenů jsou jedny z nejlepších filmů, co jsem kdy v životě viděl. Ty Oscary si absolutně zasloužejí. Tuna věcí je tam perfektně provedená a jsou luxusní standalone. Tím myslím, jasně jsou inspirovaný knihama, jasně můžeme kritizovat nějaké jejich propojení, ale já je beru jako extrémně funkční samostatný díla, do kterých bylo evidentně vložený obrovské množství worldbuildingu, citu pro
toho, tu esenci toho, co ten autor měl na mysli. Strašně moc věcí tam bylo dobře udělaných. Cinematografie, dialogy, hudba, všechno, prostě dobrý, rekvizity, herecký výkony, konzistence. Jasně, pak můžeme se bavit o tom, v čem, co by tam mohlo být jinak, můžeme se bavit jako, jsou tam samozřejmě výhrady, ale prostě za mě Pán prstenů je naprosto luxusní, jeden z nejlepších filmů, co prostě kdy jsem viděl v životě. Samozřejmě jsem k tomu asi trošku biased, nevím, možná v té době, že to člověk viděl v určitým formativním období, ale viděl jsem to několikrát v různých fázích, klasickou i prodlouženou edici. Občas ta prodloužená edice, když se tváří jako být hardcore, tak mnohdy jako je vyloženě lirická a je mnohem blíž knihám než filmy. A stylem takovým, ale ty filmy fungují. A jsem dokonce i pro tu zkrácenou verzi, protože tam některé věci, některé momenty prostě fungují líp, třeba, já nevím, ve trojce vystřižení toho, že jo, prstenových přízraků, když tam Gandalfovi zničí hůl a ten střih mi přijde na příjezd do Hirmu lepší v zkrácené verzi, ale nebudeme to, na to bychom mohli jet samostatný stream. Ale a samozřejmě soundtrack, že jo, to je prostě, ježišmarja, tyjo, Howard Shore, fuck it. Říkám to správně, Howard Shore, že jo. Bych se tady neudělal fopa, to je prostě geniální naprosto. Celý to je úžasný dílo. Takže bych řekl, že jiným způsobem jsou filmy i knihy super. Silmarillion jsem dlouho nebyl schopný přečíst, pak jsem ho četl asi na 3x. Je to jako hardcore a je to prostě zajímavý. Prostě Tolkien byl skvělý budovatel světu a ten Silmarillion je fakt cool. Ztratíte se v pojmenováních, ztratíte se v názvoslovích, ztratíte se v geografických pojmech. Absolutně jasně. Tam jako se nestane, že se nestratíte, si myslím. Že jinak, pokud si nechcete kreslit poznámky teda. Protože kdybyste se mě měli zeptat na všechny ty elfy na fl, tak bych se zbláznil a zastřelil tuhle tu chvíli. Vždycky, proto mě vždycky pobaví, když přijde na stream Finrod Felagund a začínám snipne nám nějaký donate, tak vždycky dostanu PTSD z těch elfů na fl, tyjo. Ale Silmarillion jako je dobrý, no. Já jsem třeba nečet Hobita ještě, ho tady mám. Ale nějak se mi nechtělo číst tu pohádku ještě, takže toho tady mám připravenýho, až na ně budu mít chuť. Ale Pána prstenů a Silmarillion, jopity jop, no. Takže Pán prstenů je zase nej masterpiece, nejlepší, co jsem kdy viděl. Jsem tady osobně měl na pár pařmenů. Ano, samozřejmě, hele, pár pařmenů, to je zase. Pán prstenů knihy, jsou tři druhy umění. Pán prstenů knihy, luxus. Pán prstenů filmy, samozřejmě. Pár pařmenů, český národní poklad. Jakože, jo, takhle to funguje. Absolutně se nedivím já že jsi nedal Silmarillion. Knihu srdcených pověstí, jsem ještě neviděl. No, takže to jsou nějaký krátký takhle. Když hodně stručně si to propademe. A dostaneme se k nějakým moderním věcem. Vteřinku. Musím tu hromádku. Asi ji musím přeinstalovat. Vteřinku. Tak. Huj. Oh boy. Tak, předposlední hromádka malá. Jenom pár klasik. Už víš, co je to garáž? Nevím. Já jsem ještě doteď neviděl pořádně trik s špičatým kloboukem a jsem z toho trochu znervózněný. Někde má dvě CD pár pařmenů. Někde jsem je měl, to jo. To už je pase. Zpívám si trpnou písničku. Já o jednom starém čaroději, který jede za mlým hobitem. A jak to bylo? Jasně. Kde se flákáš? Magic se nikdy nefláká fritole šurku. Komu se to nelíbí, ať mi kobouk políbí. No nic, nebudeme tady citovat hlášku po hlášce. Pár klasik. Není jich mnoho. Nebo jako klasik, to je takový knížky, které jsou příběhový a jsou relativně klasiky a chtěl bych je popsat. Remarque. Erich Maria Remarque. Nečetl jsem od něj všechno. Nicméně Na západní frontě klid. Luxusní kniha, hrozně stojí za to. Nečtěte to, jak už jsem to někde říkal, nevyplatí se to číst. Ten příběh si nezaslouží být čten, když je hezké počasí. To je vyloženě do deštiva, protože to je silný čtivo. On zákup pěknou edici 64. Relativně malá knížka, ale hodně silná knížka, takže rozhodně od Remarqua Na západní frontě klid. Já jsem od něj čet ještě Čas žít a čas umírat a chybí mi tam ještě Nebe nezná vyvolených a Černý obelisk a ještě něco tam mám, ale to přijde třeba jednou. To je jedna z těch klasik, kdy jsem četl jedny dvě věci od toho autora, no tak snad mě nějaký češtinář někde nezabije, ale snaha je, jo, snaha je. Nemůže mi nikdo říct, že jsem nečet. Tak,
Co se týče, tady to nevím, jestli je úplně klasika. Já jsem jako spoustu věcí, co jsem četl, takový ty povinný literatury, tak jsem buď zapomněl, nebo je úplně moc neřeším. Takže z toho bych jako tady vyhypnul, Čapka, protože na toho jsem taky narazil relativně nedávno, kdy jsem ho začal číst mnohem víc aktivně. Což tady mám zrovna teda RUR, rozumově univerzální roboti. Je jedno, že to je psaný jako hra, já si myslím, že to dá furt dobře číst. A prostě Čapek za A dobře píše a za B prostě píše dobrý příběh a sci-fi a je to akční. Takže Čapek se perfektně hodí do dnešní doby, pokud si myslíte, že to bude nečitelný, ani náhodou, Čapek je borec. Takže Karel Čapek rozhodně nejenom RUR, tohle je z roku 40 vydání, ale rozhodně samozřejmě Válka z mloky, Bílá nemoc, Věc Makropulos, Krakatit. Myslím, že Válka mloky mi chybí dočíst a Matku jsem ještě nečetl tady z těch hlavních věcí, ale jinak jako prakticky cokoliv tady z těch velkých věcí, co hodně přečete, tak je fakt dobrých. A taky jsou i relativně krátký, což by vás mohlo nemotivovat si to přečíst, takže hele, fakt za to stojí. Čapek za to stojí. A člověk se jako trošku víc rozšíří, rozšíříte si trochu i tu správnou češtinu, jako, jak bych to řekl. Pokud čtete hodně věcí anglicky, tak tady se vám to krásně vreje, abyste dávali víc bacha a víc to do sebe zakomponovali. Slovensko, tu má Rest a donatelo nám. Díky moc, Slovensko, zdravím tě, hele. Díky moc, to byl Rest tady to, fakt? OK, tak dobře. To je tebe hezký. Detroit Become Humanový RUR, tak hele, tak spousta věcí je RUR, že jo. Tak ostatně víme, že robot, že jo, od Čapkovic týpku vychází vloženě to slovo. A to vidím dneska každý skoro. Takže Čapka rozhodně doporučuju. Zahraničních, tady mám Velse, G. Velse a The Time Machine, o toho samozřejmě napsal víc. Ale na to, jak to je malá knížečka, tak zase jedno z takových těch vlivných, jeden z těch vlivných malých příběhů, který prostě měl, ovlivnil pak spoustu autorů do budoucna. A byly sfilmované věci na to konto a tak, takže Stroj času od G. Velse. Já tomu teda v angličtině, určitě to bude dobrý v češtině, předpokládám. Prostě klasa, doporučuju. Pak tady mám toho, to už jsem doporučoval od Roberta Louise Stevensona, Prokletí doktora Jekyll a pana Hyda. Podivný případ doktora Jekyll a pana Hyda. Já tady mám takovou pěknou knížečku, která, jsem to už možná říkal, to byl takový úžasný úlovek, to jsem našel v antikvariátu asi za 10 korun. A chví, přijde mi to jako moc pěkný vydání z roku 56. Myslím, že to je 56. A hlavně je to skvělá knížka teda. Takže Jekyll a Hyde v originále, nebo jako takhle originální příběh. Samozřejmě zase to má různý inspirace do současnosti, že jo, tak je dobrý si přečíst ten původní příběh, protože je fakt dobře napsaný. A HTV a všechno, což prostě hype. A samozřejmě už to tady padlo to jméno, já jsem ho jenom nechtěl jmenovat, chtěl jsem se k němu dostat. Edgar Allan Poe. A já jsem četl tu ty povídky, Jama, kyvadlo a ostatní, prostě je dobrý. Hele, ten Sud vína, Amor, tam, je prostě skvělej. Není to hned první povídka tady v té verzi? Jo, Sud vína Amontiackého. A je prostě on má dobrý povídky. Má prostě dobrý povídky. Takže samozřejmě Lovecraftová inspirace Edgar Allan Poe. Je nejznámější od něj takový Zrádný srdce a tak, ale Zrádný srdce není špatný. Má spoustu jako jiných dobrých věcí. Takže pokud najdete třeba tady to konkrétní vydání nebo obecně nějaký jiný povídky, tak je dobrý. Jak jsem i říkal, jediná poezie, co mě docela bavila, tak byla od něj, Havran a tak dál. A ještě tady mám Z krajiny stínu, tuším někde v knihovně, tak na to se chystám teprve. Tamhle to je tady to černý podle mě. Takže ještě mám v plánu ho dočísti. To je dokonce snad z levných knih, mám pocit. Jo. Tady ty klasiky, je dobrý, že klasiky se dají sehnat v levných knihách. Já už jsem tam teda dlouho nebyl, ale předpokládám, že furt to jede, aby si člověk doplnil vzdělání. To je jenom pár příkladů. Třeba kdybych měl brát vyloženě klasiku, tak myslím, že třeba, já nevím, co bych vzal. Toho, že jo, Ježišmarja. Miguel de Cervantes y Saavedra napsal Dona Quixota, toho jsem čet. Dobrý, cool, doporučuju. A jsou takový ty věci, co člověk vyloženě zapomněl. Viktor, kdo napsal toho Zvoníka od Matky Boží? A nebyl Igo, ne? Nebo to byl Igo? Chrám Matky Boží v Paříži. Teď jsem úplně ztratil niť a to jsem taky čet, protože to si to nezapomenu, protože ten jeho popis Paříže na začátku, to je na zastřelení, jo. Byl to Igo, že jo? No, tak jako, hele, jako dobrý, ale mě málem fakt odradil tím, jak popisoval tu deštivou Paříž na začátku, jako pořád. To bylo, ty vole. Jako není na to na jako udělat atmosféru, jo, ale krucinál to bylo dlouhý. No a z ruských jsem toho třeba moc nečet autorů, no.
Dostojevského a tak. Já jsem vyloženě četl Podobiznu od Gogola a spoustu věcí jsem nechával, jakože znám ty příběhy, jako co to zhruba obsahuje. Ale nečet jsem pořádně, no. Takže tady to je jako klasiky věc, kde mám docela mezeru, no. Takže, a pak samozřejmě spousta těch různých věcí, ježišmarja, Zolu jsem dokonce čet kdysi a spoustu různých takových těch klasik, Decameron jsem snad ani nedočet, ten tady mám ve dvou vydáních rovnou, teď jsem jako četl většinu, kdysi dávno už, prasárna, tyhle. A jako určitě to bude hodně, co jsem zapomněl a nejsem absolutně schopný. Otec Goriot, jo, Otec Goriot, vidíš, tak není špatný. Jako já jsem vyloženě zapomněl strašně moc věcí, určitě tady z těch věcí, tady z toho, co jsem čet a... napadá mě Kafka a Proměna a takový věci, od něj furt chci přečíst Zámek a Amerika. Proces tady mám. Proces, Zámek, Amerika, je to všechno Kafka, já mám pocit, že jo. Já jsem četl jenom Proměnu a takovýhle věci, ale nečetl jsem takový ty romány, nebo ty delší věci. Že na to se třeba chystám, no. A chystám se na spoustu věcí. A teď se teda dostáváme, lidi, už jako do současnosti, kdy tady to všechno je tak jako průběžně, to prolíná, to čtivo. A dostáváme se, jako je tady těch pár příkladů, a dostáváme se do takového hlavního zájmu v tuhletu, touto dobou. A to je tady ta, mám tady jako, jo, já jsem to rozdělil do dvou hromádek, ale... Tak, to je taková první, to jsou věci teda jako novější a ty už jsou úže zaměřené. A tam bych chtěl dotypovat pár věcí, které se týkají i jako mý tvorby a jako médií a historie kolem toho. Decameron do Daška. Nope, to jsem nečet. Vidíš, ani toho, ani Švejka jsem nečet. Takže nejhorší je, že když začnete nitpikovat, jo, tak najdete jako obrovský množství knih, co někdo nečet, jo. Mě vyloženě si vybavuju, jako, ty jsi nečet tady to, jo, ale zároveň jsem čet prostě další 10 sérií knižních, jako, co po mě sakra chceš, ty jo. Z těch knih je hodně nečekaně. A ano, je jich čím dál víc. Asfalt od Štěpána Kopřivy, jo, přijetl jsem celou audioknihu. Fakt. A musím říct, že je to totálně boží, hlášky se nářeně zarejou do paměti, například, že když dodá pro vás, já se jako malej Taze bál, a druhý dodá, nebyl Taz, ale Taz. Aha. OK. Tak to jsem z toho odvařený, tomu asi nerozumím kontextu, to nevadí. Jo, Stopařů v průvodce, jasně. Tady ho mám, hele, četl jsem zatím jenom dva. A třetího jsem nějak ještě nezačal číst. Ten je hodně dobrý. Vyloženě, bohužel poprvé, když jsem narazil na vagonskou poezii, tak jsem jel sockou, tak jsem jel MHDčkem. To bylo špatný. To nešlo. Já jsem věděl, co mám jako čekat zhruba. Ale mě to chytlo tak jako off guard, tak nepřipravenýho. Já jsem v tom... To se mi stávalo, jsou dva autoři. Pratchett a Douglas Adams. Prostě číst Pratchetta v MHDčku, podobně jako číst Douglas Adamse, to je prostě špatný nápad. Prostě to je... To, co oni jsou schopní vymyslet za obraty, to je strašlivý. A já jsem nebyl schopný přestat. Já jsem vyložil, vidím se v tom autobuse, jak jsem se snažil. A vždycky, když jsem jenom jsem nakouk zpátky, když jsem se uklidnil, jo, chill, podíval jsem se zpátky, totálně rozbitej, totálně. Takže ohledně jako Adams a Pratchett mají hodně podobný styl tady v tom, jako tady v tom. Adams mám super knížky, mimo Stopařova průvodce, to jsem nečet teda, jsem nečet mimo. No ohledně sci-fi tam vidíte, Vesmírná Odyssea, no třeba, dobrá knížka. Četl jsem teda jenom tu 2.1, abych se přiznal, udělal jsem i film. Oboje dobrý jiným způsobem, no, tak film je Kubrick, že jo, tak co na to říct. Si myslím, že film je, těžko říct, co z toho je rozleklejší, protože u knížky si můžete to vizuálně představovat sami, že jo. Kubrick vám to doručí. Takže, přemýšlím to, já jsem určitě zapomněl spoustu věcí, jo, takže vystřelil to občas něco, já si vzpomenu, jestli jsem to četl nebo nečet. Ohledně sci-fi a fantazie a takhle. Ale OK lidi, co se týče, já jsem si rozdělil hromádku, protože poslední dobu se snažím číst jako faktografické věci zaměřené na média. A rozdělil jsem ji na tu odbornější část a na tu populárně naučnější část, nebo populární část, čtivou. A ohledně toho tady mám pár věcí. Zase něco málo bylo různě jako z knihoven a tak, ale neřeším. Něco bude snadnější na čtení, něco ne. Teďkon velice aktuálně vezmu, takže mediavá část, předěl. Oh, Fred.
Fucking hell. Vole. Jak Miloslav, já si myslím, že to, že s velkým sebevládáním ofretná chrochtu vůznosti. To, že ten překlad, jo. Ten překlad je. Já si myslím, že já si to musím řešit ještě v originále. Ale ten překlad je fucking awesome. To by asi chtělo vyhypovat ještě překladatele, když jsme u knížek. Protože Medek, který překládal Potra, a nevím, kdo překládal teda Stopařova průvodce, skvělá práce, ale samozřejmě Kantůrek překládal Prečeta? Nepletu si to jméno, že ne? Taky luxusní práce, naprosto úžasná práce, tam prostě jako není co, tam jako mnohdy neřešíte překladatele, protože prostě čtete knížku, ale u lidí, jako je Kantůrek nebo Medek, nebo tady někdo, kdo překládal Adam se, tak vidíte, že ten překladatel prostě má pod čepisí a sakra dobře ví, co dělá, chápe, co překládá a chápe češtinu i původní materiál a je schopný doručit něco, co je úplně, úplně neskutečného. Si myslím, že právě ta angličtina by ani tolik nedopadla, protože ty slova nejsou tak, nejdou tak pod kůži silně, jo. Ale prostě fretná chrochtovůznosti, tvé mikrutace jsou mi zbudlé švakto. Žvastopunksery. Fucking hell. Nope. To je nějaká, musí být nějaká challenge přežít. Přečíst vogonskou poezii bez toho, aniž by člověk hnul brvou. Ah. Nemožné. Nemožné. Teď mi něco spadlo do oka, tyva. Ah. Dobrý. God damn it. A poznámky počeru dává, ano. Jo, ty jsou určitě jsou spolu, doufám. Tak, hele, co se týče Mary. Mám rozečtenou dočítám An Ugly Truth, což je knížka z loňského roku o dvou amerických novinářech Shiri Frankl a Cecilia Kang. Kang, která mapuje, řekněme, pozadí funkce Facebooku a lidí v něm a managementu a nějakých důležitých rozhodnutí. To znamená, to mám teda v originálně, myslím, že v češtině to ještě není. Ale kdybyste chtěli mít nějaký vhled do fungování Facebooku z hlediska personálního a z hlediska komunikace s lidma a s médiema a tak, tak to je skvělý vhled, skvělá investigativní práce, rozhodně doporučuji. Tak už jsem skoro na konci, no, tak nějakých 60 stranách mi chybí. Takže to je teda skvělá věc, ohledně teda Facebooku. Já to tady nemám nějak extrémně složený, takže budu tak různě doporučovat. A pak taková věc, kterou jsem párkrát doporučoval jako takový v češtině jako relativní základ ohledně čehokoliv dezinfohodného, tak byla Alexandra Alvarová i Průmysl lži, a s tím, že furt to je populárně naučná knížka, je to příběhově dělaný skoro, ne tak jako to poslední, co dělala, ale je to jako furt faktograficky to je legitimní. Samozřejmě může to působit tendenčně, může to působit jako jako přehypovaný jazyk, což ona prostě dělá. Občas tak působí jako i na přednáškách a tak, ale prostě to téma je furt solidní, to téma je furt podpořený jako s hromadou jiný literatury. Takže pokud chcete mít nějaký politický marketing a ruskou trolárnu nějak shrnutou v češtině, tak ten Průmysl lži funguje. Jo, jako furt si myslím, že to funguje. Co se týče nějakých základních věcí, které jsou platné i dneska, tak to už jsem párkrát hypoval asi úplně ne, ale Lebonova psychologie davu od Gustava Lebona je sice stará 100 let, víc než 100 let už, ale furt tam jsou jako, je to dobrý vhled do sociologie a psychologie té doby, primární sociologie, ale hlavně to ukazuje nějaký platný věci, na který jsme přišli už kdysi dávno, samozřejmě některé věci se upravily z mnoha různých důvodů, ale je dobrý, že v podstatě tady to, když máte, tak jste schopni dělat marketing. Jakýkoliv typu, politický, standardní a tak, takže psychologie devu je zajímavá, hodně zajímavá knížka, a hlavně malá, jo, malá to je knížka, takže pohoda. Pak tady mám, já bych tady ještě přehodil jednu českou, protože do té se mi dlouho nechtělo, protože já jsem se snažil právě českým knížkám na téma dezinfo a konspiraci vyhýbat, abych nebyl ovlivněný jejich sběrem informací a skladáním věcí, abych se to nejdřív přečet z primárních zdrojů. Tak rozhodně jsem byl jako velice příjemně překvapený pak Jiřím Táborským v síti dezinformací. To je, proč věříme alternativním faktům, dobře strukturovaná knížka. Zase napomezí jako příběhu a faktů, a příběhu ne, prostě popularizační. A jasně jsou tam některé věci, které jsou pro, pokud vás to téma zajímá hloubkově, tak se dozvíte relativně málo novýho. Ale furt tam bylo pár zajímavostí, o kterých jsem třeba nevěděl, tak jsem si poznamenal. Nějakých pár detailů, který prostě vybral, takže rozhodně pokud jste chcete něco v češtině uceleného, tak si myslím, že v síti dezinformací je čtivý od Táborského. Takže pohoda. Vortex hraje, nám poslal donate, tady máš něco málo do začátku na nová sluchátka. Ano, furt mám ještě
ta roztrhaná. Vortexi, děkuji mnohokrát. Já už se dostanu k tomu, že to prostě koupím, ty nový sluchátka, nebo koupím ten, bylo těžký najít výplně. Tady Fox, děkuji mnohokrát, že sem posíláš lidi. Zdravím Milišky taky zpátky, díky moc. Takže to je takhle, ohledně nějakých jako zase komplexnějších zdrojů, ale furt velice dobře, jako fakt dobře zpracovaná kniha, která je faktická, ale zároveň dobře čtivá, Like War. Like War, The Weaponization of Social Media od Singera a Brookinga. Zase, myslím si, že to nemá ještě český překlad, ale rozhodně, já jsem to koupil na asi nějakým Amazonu, nebo čem všichni těch ostatních těch, protože prostě pokud byste chtěli číst věci ohledně médií jenom česky, tak byste byli hodně informačně omezený, bohužel doháníme věci furt, takže je potřeba číst ty anglický, aby člověk byl, řekněme, v obraze co nejvíc. Like War je skvělá kniha, která mapuje no, weaponizaci sociálních médií z mnoha různých ohledů, jako z hlediska technologického vývoje, z hlediska uvažování nad sociálníma médiama, z hlediska jako využití toho, co dělají pro společnost, jak je lidi využívají, co znamenají pro jejich tvůrce, jak postupně byli právě weaponizovaní, kdo si to uvědomil první, jak to používal, jaký byly nějaký snahy proti tomu zasáhnout, je tam částečně i Cambridge Analytica řešená. Rok 2016 tady byl plný, že jo, Brexit, americký volby a tak, ale není to jako ta dominantní část, je to fakt jako dobře dělaný s úvodem, který jako vás dostane historicky do toho bodu, ve kterém jsme, takže Like War, rozhodně dobrá knížka. Ben-Hur, ano, Roman Victor, slyšela si dobře, já jsem vzal audio Ben-Hura, kdy tam, to je těsně předtím, než tam začne hrát ta hudba, když pochodujou, nevím si, na Jeruzalém, no. Nicméně tak, takže Like War rozhodně dobrá věc tady k tomu tématu. K tomu se váže další věc, která je zatím, pokud vím, počkej, ne, to už je v češtině, to je nově v češtině. Mindfuck od Christophera Wileyho, Cambridge Analytica a plán na zničení světa. Není to zas tak dlouhý, je to dobře napsaný, je to z pohledu právě Christophera Wileyho jako whistleblowera, který právě stal za tím vynešením informací o funkci firmy Cambridge Analytica a jim vlivu ve spoustě kampaní po celém světě, samozřejmě dominantně to známe kvůli jejich zapojení do Brexitu a voleb v roce 2016. Zase jo, každá z těch knížek se týká toho tématu jiným způsobem, z jiného úhlu, takže si můžete různě jako porovnávat motivace, podávání informací a to všechno vlastně z pohledu různých lidí, takže já se snažím tady to vstřebávat nejenom, že mě pak čekají ještě nějaký odbornější věci na to, ale populárně si myslím, že Wileyho Mindfuck rozhodně doporučuji přečíst. Berte to tak, že je to z jeho pohledu, jo, samozřejmě, ale furt to je dobře dělaný. Takže rozhodně Mindfuck. Tak. A k tomu z hlediska nějaký jako věci, které se furt týkají médií, ale ne jako vyloženě přímo konkrétně, tak už jsem to jako hypoval, ale Faktumluva je prostě dobrá. Takže Faktumluva je dobrá knížka v podstatě pro kohokoliv. Pokud chcete někomu udělat jako radost k Vánocům a nebýt jako knížku, tak mu dejte buď Faktumluvu, anebo Vědecký kladivo. Nebo oboje. Ale prostě je to dobře dělaný, přestože možná byste mohli řešit nějaký detaily v tom, tak prostě to, co, jak on to Rosling popisuje, tak si myslím, že by to pro mnoho lidí mohlo být velice užitečný z hlediska vnímání nějakých základních skutečností o světě, o statistice, o mnoha různých věcí, když interaguju s médiama, i přestože to není zaměřený vyloženě na konzumaci médií. Takže jako prostě Faktumluva je dobrá knížka. Absolutně, jako jedna ze základních věcí, co bych vůbec doporučoval obecně jako číst. Kdyby měla být nějaký seznam povinný četby, tak fakt tomu bych tam klidně zařadil. Ne? No a ohledně nějaký popularizačnější části, ale již to je spíš kontextová věc než přímo mediální, tak mám tady tu pěknou věc, to je Povaha změny od Barty Kováře Foltýna a kolektivu, je tam víc lidí. Je to vlastně souborník několika různých textů od různých autorů, který vlastně řeší. Není to vyloženě o kolapsech společnosti, ale o různých typech změn z pohledu historického, vojenského, informačního, společenského a jaký jsou, co o tom víme a jak to, co o tom naopak nevíme a jak je to prezentovaný a jaká je realita. Já jsem to samozřejmě pořídil jako kvůli teda, že Barta z historického hlediska a hlavně Otakar Foltýn z toho vojenského hlediska, protože sleduju jeho práci nějakou dobu už a tady jako rozhodně je to čtivý a furt to je zajímavě napsaný, je tam několik různých autorů, kde se tam řeší tam i energetika. Je to takový jako dost, že kdybyste chtěli tam hledat něco jako ideologického, třeba tady to je prostě těžce, já nevím, liberální pohled na to téma, nebo tady to je těžce konzervativní pohled. Není. Je to dobře formulovaný, i přesto, že člověk nemusí s některýma věcma souhlasit, tak ta kniha není dělaná, aby se s ní souhlasilo nebo nesouhlasilo. Prostě
je to dobře řešení. Jo, pan Kropáček samozřejmě. Tady má kolapsy a kontinuita ve světě islámu, jakože Kropáček je zase jako, bych si to troufl říct, že je kapacita na svůj obor. A jako těch kapacit tady je právě docela hodně, no, takže rozhodně, je to zajímavá knížka. Foltín tam má, proč lidé válčí, takže to je válka, no, což nás dostává teda k, že jde o to, že prostě tam, jako když se člověk snaží pochopit nějakým způsobem ty média a konspirační teorie a dezinformace, tak čím víc toho zjistíte, tím víc přijdete na to, že musíte jako mnohem víc čerpat kontext. A ten kontext, který to osvětluje mnohdy jako zdánlivě jednoduchý věci, které ani náhodou nejsou jednoduchý, tak jsou nejenom jako všímání si toho, jak třeba technologické detaily ohledně sociálních sítí, jo, nebo nějaký, pak zjistíte, že potřebujete vidět insight, jakým způsobem to dělali, jaká, jako z jakého nejenom finančního hlediska, ale s jakýma ideologickýma motivacemi a v jakém prostředí nějaký věci vznikaly. Do toho musíte zjišťovat, když řešíte, já nevím, americký média versus český, takže to jako nemůžete jako jen tak řešit, jo, že někdo něco tam napsal. Musíte řešit, jaký je to historie, že jo, jaký narrativy jedou v kultuře Spojených států dlouho, který se projevují pak do té jejich tvorby, že jo. Co ovlivňuje vlivný autory, který pak ovlivňují další vlivný autory a proč vlastně čtete o konspiraci, pokud chcete zjistit, proč nějaká konspirace vznikla, nebo proč vlastně něco vůbec existuje, tak mnohdy zjistit, že ta konspirace je blbost, to je vlastně jak piece of cake. Mnohdy už. Jakože prostě pokud se vrhnete na primární zdroje, tak je to prásk, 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 OK, rozbito, extrémně nepravděpodobný. To, co je zajímavější, je proč se to stalo. Proč zrovna tenhle narrativ, proč zrovna tenhle člověk, proč zrovna tahle kniha uchopila tu lidskou zvídavost a byla úspěšná v té konkrétní době. Z čeho čerpala? Jako, proč, když někdo napsal knihu v 60. letech, jako zrovna tady ta věc se chytla. Jako, pak zjistíte, že to čerpá z různých jako zakořeněných konspirací v té určité zemi, protože tam je určitý narrativ, který ta kultura má v sobě, což je podobný jako je to trochu jiný v různých evropských zemích, je to jiný v Číně, je to jiný v Evropě. A vlastně ty rozdíly historie, společenských změn i politických systémů a mediálních systémů, i přesto, že to zní nudně takhle, tak hrajou obrovskou roli právě v jako chápání těch funkce jako dezinformací, sociálních médií a tak dál. Takže já jsem se jako snažím posouvat jako hloubš a hloubš a je to čím dál zajímavější a paradoxně vlastně ta vyloženě, když vezmete fakta, třeba tak, když dělám ta fakta, tak tam je vyloženě to, co byste považovali jako divák, za to vlastně nejzajímavější, jo? Což jsou takový ty fascinující příběhy kolem toho, jako s jakýma hypotézama přišli a jak tady ten týpek prostě vymyslel tady tu šílenost, tak to je vlastně ve finále, neříkám, že to je nuda, jo? Je to zajímavý, je to zábavný, je to jako fun, ale je to furt to samý. Vlastně, čím víc toho čtete, tím víc tam vidíte ten vzorec, že jo, jasně, zase, takže OK, tady to je nějaký starý příběh, týpek přišel, napsal knihu, ta byla populární a primární zdroje neexistují, cool, next. Co tam máte dál, že jo? Jsem teda takhle řešil vyloženě. Jsem vyloženě si všimnul relativně nedávno, že mi tam chybí jakože... já už jsem spojil, co bude jako další téma, ať tady kolem toho nekráčím. Co bude jako za téma, pokud se mi to podaří pro boha dodělat do těch Vánoc, to bude se poseru z toho, ale čeká mě hodně pracovní víkend, možná bude nějaký pracovní stream, ale... já mám takhle vyloženě v plánu následující 4 dny od rána do večera editovat, abych to zvládnul, ale... Nevím, jestli jsem spojil právě. Jo, čtu to Big Data. Jestli jsem spojnul to už téma, abychom toho nechodila kolem horký kaše. Co jde prostě o to, že tam byla jako prostě osoba, kterou já jsem nepovažoval nikdy za moc důležitou. A prostě evidentně na těch konspiračních webech a v těch dokumentech jako je hrozně prominentní. A jsem si říkal, proč, jako to je přece úplná blbost, že jo? To jsem řekl, OK, měl bych jí tam zmínit teda. Takže jako jedna z dotáček je právě tady ta osoba. A tak čtu a hledám, že jo, a četl jsem nějaký práce na to a tak říkám, ty vole, to je vlastně, jako, já chápu, proč je prominentní, protože to zní cool, jo, drtivá většina těch konspirací je, jo, zní to cool, ale to je celý, co to je, prostě, kde máte zdroje, já jsem slyšela, že máte zdroje a mohla bych je vidět a většinou, no, jasně, že je máme, aha, cool, takže cool story bro, jo, říkáte. Jsem to musel zmínit přes jakým způsobem, ale takže je zcela evidentní, že se čerpal odtuď, ten čerpal odtuď a ten čerpal bůh ví odkaď. Co po mně vlastně chcete, jakože. Jediné, co o tom víme, je to, co napsal člověk o 100 let později v nějaký knížce, která byla totální bullshit, takže... Co dál, jako. No tak to je jenom taková
Jen taková drobnost. Nicméně úplný závěr, lidi, protože se chýlíme pomaličku ke konci, já jsem to chtěl dneska držet tak nějak rozumně zhruba na těch 2 hodinách a postupně se k tomu chýlíme. Tak bych tady vypíchl ještě pár věcí, které jsou trošku jako víc deep, kdyby vás to zajímalo. Samozřejmě nemluvím tady o těch různých studiích a pracech, které mám různě vytištěný nebo schovaný, to není dnešním tématem. A to můžeme dát samostatný díl, což bohužel, aniž bych úplně nutně chtěl, tvoří drtivou většinu toho, co čtu. Takže já jsem se od knížek hodně přesunul k... Jsme zpět? Nebo se mi to zdá? No, protože bylo F-ko, ale... Jo, live 15 vteřin. Hele, doufám, že to je spojený, doufám, že to nedozdělalo ještě stream nějakým blbým způsobem, protože jsem tady měl drop. A zase v 8.00, jo. Napište mi post do chatu, jestli je to v pohodě, já musím si refreshnout chat, jo. Jo, okej, okay, já musel refreshnout chat. Sorry lidi, já jsem vás neviděl teďkon. Já jsem vás neviděl. Čím to je to, že 8. hodina? Okej, okay, sorry, hele, jsem zpátky. Nebojte se, pomalečku končíme. Nevím, čím to bylo, že? 8. hodina je prokletá asi. Hele, Karel Řehka, informační válka. Já jsem ho nedával schválně do těch populárních, protože furt si myslím, že to je relativně, že to je docela dobře jako... odborně sepsaná knížka, takže pokud ale chcete si vědět něco o informační válce, tak a chcete to mít vyloženě suše pořádně dobře popsaný, tak si myslím, že Řehka informační válka v češtině je jedna z nejlepších věcí, kde můžete začít. Takže rozhodně Řehka od vydavatelství Akademie je dobrý základ pro jakýkoliv další čtení. Řehka hype. On je celkově, on dělá dobrý věci, on je něco ve vedení toho centra pro hybridní hrozby a tak. Takže, jsem si, že Řehka a Foltín jsou dobrý lidi na tady to téma z češtiny. Tak, následně tady mám trošku věc ohledně konspiračních teorií, tak rozhodně loňská knížka tuším od Michaela Batra, nebo Michaela Batra, nevím jak, je to německý autor, The Nature of Conspiracy Theories, je to teda v angličtině, pokud vím, tak to v češtině není, ale je to skvěle strukturovaná kniha ohledně i vědeckého zkoumání konspiračních teorií. Je systematická, dobře strukturovaná. Prostě pokud to chcete jít víc hardkorově, tak Michael Butter, tady ta knížka. Je to ončo. Tak. K tomu, tady mám už jen pár věcí, o kterých jsem mluvil pořád, takže jenom stručně. Pokud chcete nějakou teorii, jako vyloženě žurnalistického charakteru z hlediska toho, z hlediska společenské zodpovědnosti, mediální etiky, novinářské etiky, nějakého vývoje a různých škol pohledu na to, jak mají fungovat média, tak si myslím, že McVale a žurnalistická společnost je jako dobrá věc. Není to čtivý, to nečekejte, ale dobře to, je to prostě odborník na slovo vzatej a dobře to zpracovává, odkazuje na další literaturu. Takže jako jo, no, prostě o funkci žurnalistiky a společnosti v médiích, jako rozhodně, médií ve společnosti rozhodně McVale. Pak tady jsou dvě věci, o kterých jsem držkoval párkrát na streamech na začátku roku. Což jsou věci, které se týkají nových médií. YouTube je druhá edice od Jean Burgess a Joshua Greena. Je to teda jak to, Contemporary Media Culture, jak on se to jmenuje, ten podtitul, abyste to našli. Online Video and Participatory Culture, ano. Takže to už jsem párkrát mluvil, je to, oni mají vlastní výzkum, kdy udělali knihu v roce 2010 ohledně vlastně toho, jakou pozici má na mediálním trhu YouTube, jak funguje a tak dál. A pak udělali podobný výzkum v roce 2017 a porovnávají vývoj, technologický i mediální vývoj YouTube, takže to je rozhodně dobrá věc. Není to nic jako youtuberská knížka, je to vyloženě z pohledu sociálních věd a mediálních studií dobře udělaná věc. Takže tam si jako můžete zlepšit představu o jednotlivých funkcích a
funkcích YouTube. A toho se trochu týká, ale vlastně hodně to zastřešuje tady ta věc, která taky je potřeba číst trochu, jak to říct, no. Není to super čtivý, ale je to, vlastně já přemýšlím, jako jestli bych to nazval čtivým. Asi jako ani úplně ne, je to vyloženě, vlastně tady to je zaměřený na to, co to jsou algoritmy z pohledu všech různých, jako nejenom z pohledu společnosti, z pohledu technologií, z pohledu médií, z pohledu jedince, jakým způsobem jsou aplikovaný v našem světě, v našem životě, jakou hrajou roli a jak je potřeba je zkoumat, to je taky to důležitý. Takže to je jako hodně důležitá kniha pro naše zkoumání algoritmizace společnosti z pohledu jakoby technologií, užívání médií a toho vlivu na náš život. A fakt to je dobře udělaný, jako fakt dobře strukturovaný. YouTube je John Burgess a Joshua Green, takhle když tak si můžeš, tak jestli to je vidět. Jsem doslovo vidět? Jsem to doslovo vidět? Tak. A když dáš YouTube book, tak najdeš tohle. Snad, doufám. A ty algoritmy jsou od ty tajny Bucher, ani nevím, jak to čtete, jo. If then, algorithmic power and politics. To je hodně dobrá věc. Že to je v podstatě, oni tak krásně rejpají do toho, jakože kdybyste očekávali, jakože algorithmic power and politics, takže to bude o politice a o tom, jaký vliv mají algoritmy na politiku. Nope. Vyloženě řeší základní definice těch pojmů. Co to sakra jsou a co to sakra nejsou algoritmy, jak fungujou a mají algoritmy politiku. Co to vlastně, co tím myslíme? Mají algoritmy moc? Co to je? A Foucault definuje moc jako, a z jeho pohledu je to tedy takto. Znamená, že pokud bychom přijali tuto tezi a nahodili proti tomu antitezi, tak lze říci, že tento typ algoritmy na tento typ politiky v těchto případech. Proto se média nemohou vymlouvat na tohle a proto se lidi nemohou vymlouvat na tohle a proto bychom měli k němi přistupovat takhle. Takže jako cool, no. Tohle není audio podcast? Ale GG, pro tebe asi jo. Tak, že tak. A tady mám dvě úplný drobnosti, které se netýkají úplně nutně médií, ale měl jsem je tu a řekl jsem si, tyjo, proč o nich něco krátce neříct. Jedna věc, co čtu teď, zase tyjo, akademia, to je hrozný, od Konráda Polísmana, vzdělání jako provokace. A zajímavá věc, kdy on vlastně rozebírá, já nevím, tak ve třetině, ale to mám jako rozečtený právě společně s tím Facebookem, kdy on vlastně rozebírá pozici vzdělávání a vzdělance v současné společnosti a cesty, jak s tím nakládat v podstatě tím. Jako jednoduše řečeno, že rozebírá vlastně pozici vzdělání v různých systémech a v kultuře a co to vlastně znamená a co s tím dál a zasazuje to do jako školských systémů a do toho, že jak to vlastně říct, je to něco jako smrt vzdělance a co to znamená pro kulturu toho národa, když to takhle udělá. A řeší tam jako i nakládání s informacemi, řeší tam roli expertů a to zajímavý. Takže Leesmana, jaká zajímavá věc, no, bych mohl doporučit. Ještě jsem to samozřejmě nedočet, říkám se ve třetině, ale zatím to zní dobře. Ano, Martinovi knihu jsem četl, protože jsem dělal jazykovou korekturu. Martinovu knihu, jak fungují věci kolem nás. Jakého si Martina Roty, kterou si určitě můžete dobře koupit u každého dobrého knihkupce. Tak jsem samozřejmě četl. Protože jsem ji četl ještě předtím takhle, četl jsem ji, než byla finálně hotová. Protože když si naskrolujete na úplný konec, na tiráž, tak tam najdete pod jazykovou korektorou jakéhosi Patrika Kořenáře, takže... Když tam najdete nějaký chyby, já samozřejmě tam nejsem sám, jo, takže... Potenciální mé chyby někdo podchytil, že fuck je. Samozřejmě jsem ji četl, už teda dřív. Na poslední věc, co jsem teda nahodil, akorát možná bude těžko dostání, ale když se bavili o tom očkování, to jsem sehnal už na první video, který jsem dělal o očkování na konci roku 2019, od kolektivu autorů, Zdeněk Ježek, Vladimír Šerý, Vladimír Zygmunt a Dmitrij Sloním, Neštovice a jejich eradikace, to jsem četl kvůli tomu výzkumu na první video. A bylo docela těžký sehnat, našel jsem v nějakým antikvariátu, jako nějaký poslední kus, ale je to fakt hodně dobrý, pokud vás zajímá. Očkovací kampaň na vymícení pravých Neštovic, je tam všechno kolem toho. Jsou tam statistiky, jsou tam osobní příběhy, je tam všechno možné o mezinárodní spolupráci a tak, takže Neštovice a jejich eradikace, úžasná věc. Jo, to tak člověk četl, ještě předtím, než přišla pandemie a říkal si, tyjo, to jsme to ale dobře zvládli. Oh dear, ale kdyby člověk věděl, ježišmarja. A z někdy všech to byl ten, sdělek. No to nebyl šedý, ale bí, ale šerý, jo. Bacha, ten se nemůže vrátit jako bílý.
jestli v Markově knize napsaný správně, nebo jestli by zase Pavel, ne, jsem tam správně, výjimečně, pokud vím. Ah. Což mimochodem, lidi, když jsme u těch dárků, já jsem tady chtěl jednu věc jenom říct, že pokud nevíte co, a já jsem totiž od té doby, co to vzniklo, jsem to vůbec nikam nedával, což bych měl, jo, jsem hrozný na tohle. Ale když dám live scene, tak, aha, špatně. tak. Já jsem už dlouho neříkal, že existuje, že jsem dělal lekci na webu brainy.cz, kde je hromada lekcí ohledně nějakého, řekněme, rozvoje, psychického zdraví, rozvoje a tak dál. A já jsem pro ně dělal lekci, tady můžete vidět kritické myšlení a práce s informacemi. Jako, hele, pokud jste pravidelně divák, tak si nemyslím, že pro vás to bude mít nějaký super extrémní přínos. Je to prostě o tom nějaký základní věci ohledně toho, jak se neposrat z médií, jak nějaký základní tipy na to, jak zacházet s mediálním obsahem. A plus nějaký fun příklady. Ale mohlo by to být cool, kdybyste chtěli jako dát někomu obrovskou hromadu různých jako lekcí ohledně, já nevím, tyjo, motivace, imunita, psychický zdraví, spaní, zvyky, nervozita, jakože nejsou to paměť a tak dále, tam víc věcí na tady to téma, tak by to jako, tak by se mu to mohlo jako hodit někomu, je tam fakt těch lekcí asi 60, 30 a 30 zhruba v Mind a Grow sekci. A slovový kód samozřejmě, to o to právě, když to pořídíte, já vám dám takhle, čitě, já vám dám linky brainy.cz, já dám studijní program, takhle třeba linknu. To jsem nechtěl udělat, tohle jsem chtěl udělat. A samozřejmě, že na to mám slovový kód. Už nevím kolik, 20, 15%, 20%? Když tam zadáte kód, fakta budou, myslím. Shit. Ano, fakta budou dohromady, caps lockem, tak dostanete slevu. Myslím, že na, ať už to bude jako jeden program, jakože jeden balíček, nebo celý balíček, nebo dva, něco z toho. Takže kdybyste to chtěli jako někomu dát, o kom myslíte, že by se mu to mohlo hodit a nechcete řešit doručování, protože je prostě online, tak jako třeba... Kdybyste o někom takovým věděli, tak můžete. Jsou tam jako věci, které stanovení priorit, propojení těla a mysli. Důležité je, že to není bullshit, pokud vím. Takže spousta těch věcí by se dala vyložit bullshitově. Co vím, tak oni se snažili vybírat lidi, co nejedou bullshitově. Takže i přesto, že jakmile bych já osobně viděl tady jako lekce na tady to téma, tak by mě z toho omejvali, jo, vyloženě. Tak si myslím, že oni to zvládli docela dobře na tom brainy. Takže cirkadiární rytmus, důraz na výkon, asertivita, konflikty. No, komunikace, jak vycházet s lidmi, nepotřebuju. Pohoda, prdele, vole. No, neurolingvistické programování, jo, cool, vidíte, tyjo. Něco zní zajímavě. Psychická první pomoc, tyjo. No, to by s někdo musí věřit, tyjo. Sebepéče teoreticky, paměť, sebepéče prakticky. Organizace času, protože některý lidi to dělali dvakrát, jo. Jo, to rozdělila, jasně. Teoreticky, prakticky, prožívat emoce, ok. No prostě je tady to docela dost. Tak to, kdybyste jako chtěli, tak jakože můžete, protože tam je sleva. A důležitý je, že když si to pořídíte, tak já si to taky něco budu mít, což je cool, co jsem nikdy neměl. Předpokládám, že já jsem to ještě nekontroloval. Jo, samozřejmě si kupte Alchemistar, že to je důležitý. Ale ještě furt je taška, jo, mimochodem, za trojbalení. Takže to tak je taková drobnost, že jako je to možno. Je to možno. A já jsem to vůbec nehypoval poslední dobou, protože jsem hrozný. Tak jenom, abyste věděli, že to existuje. Protože já už když konečně něco takového udělám, tak to vůbec nepromuju. Já jsem to dal nějak občas na sítě a natěšil jsem to, takže... My bad, trošku. Nevím, jestli znáš Raina Gorge, dělá na YouTube, samozřejmě ano, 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 znám. Znám Raina Gorge, no. Tak jako... jako pitch meeting, ne, jako zase, to je podobně jako s knížkama. Asi jsem neviděl všechny. Ale jsem zběhlý ve znalosti pitch meetingu, samozřejmě. Když vyjde nový pitch meeting, tak já tam jsem, jako. Samozřejmě jsem viděl ty jeho tips, jo, pro tips. Asi ne zase všechny, ale viděl jsem jeho pro tips, takže... Takový ty věci, jako... Ježišmar, tak vidíte, jsem zapněl tu frázi, jo. Já bych byl schopný odříkat pitch meeting od začátku, jo, tyjo. So, you have a movie for me. Yes, sir, I do. A pak můžete jít určitý vzorec podle toho, co zrovna přijde, jo. Berlin Inconvenience. No ne, wow. Přesně tak, super easy, Berlin Inconvenience. Oh really? nebudeme hláškovat, jo? Prostě Ryan Gorge. Je to George nebo Gorge? Teď já nevím. Musíme zjistit, jak se vyslovuje, jo? So you have fakta script for me? Yes sir, I do. No dobrý. Hele. Bros.
Ryan Gorge is tight. Gross. Really? jo. I need you to get all the way from my back about factor release. Ach jo, tyhle. Patriku, ale ty jsi sliboval, že vydáš fakt brzo. Třebu, abyste slezli, tak nejdál jsme jich za co umíte. No, nicméně, hele, lidi. Já vím, že to nebylo vyčerpávající dneska. Snažil jsem se velice stručně zmínit nějaký věci, které mi přijdou ohledně knížek zajímavý. Určitě můžeme někdy udělat nějaký navazující detailnější rozbory, protože je toho určitě dost, co jsem vůbec neřešil. Tady mám spoustu věcí ohledně vědy, vesmíru a tak, který jsem ani nešach, mám tam nějaký další média. A tam na mě čeká Miller Report celý, tyjo. To bude krása na video. No. A je toho víc, tady mám tyjo Dextra, o kterém jsem vůbec nemluvil. Dexter knížky jsou skvělý mimochodem. Tyjo. Samozřejmě ten, že Orwell je skvělej. Berta Eka tam mám. Tyjo, jako fakt bychom mohli asi to řešit mnohem dál, ale... Snad to bylo aspoň trošičku jako zhruba ilustrativní. Jsme probrali nějaký základy a třeba máte nějaký doporučení pod stromeček, případně nebo tak. No ale lidi, já se budu snažit fakt dodělat ta fakta, je to teda... Přiznám se, že trošku jsem si na sebe ušel bič tím způsobem, že... Že tam je hodně na pokrývání a... Nejsem úplně 100% si jistý, jako já si myslím, že to zvládnu, jenom to bude zase klasický rush a právě tím, že pojedu trochu dřív, mimo, tak teďkon to bude trošku hektické. Ale hele, když tak o víkendu uvidím, jak na tom budu se silou, ale možná zkusím dát nějaký editovací stream nebo nějaký odpočinkový stream, nevím, na ten asi nebude moc čas, což rovnou znamená, že ohledně nějakých dalších streamů, ode mě toho už asi moc nečekejte. Já se obávám, že na Call of the Sea, tady je teda skvělá ta hra, kterou jsme rozjeli, asi nebudu mít teďkon čas. Že to fakt to asi dáme až na nový rok. Společně s Long Dark novým regionem a společně s dalšíma věcma. Já se obávám, že pokud jako nějaký bude stream na následujících dnech, tak bude pracovní. A pak budu pryč 22 až něco. Takže celý svátky vás opustím a nechám vás žít vlastním životem. Což zároveň teda znamená, že neoficiálně tady to je poslední zpátky mimo téma tohohle roku. Který nebylo zpátky mimo téma. Jak jsme se jako drželi tématu, bych si troufl říct. Dneska to bylo trošičku monotematické. Tak se na to nevadilo. Tě. Myslel jsem hlavně na Astronaut. Jo. Ale tak to je v podstatě, že jo, takovýhle formátu je hromada. Jakože dávat crazy způsob advertisingu je... Si myslím, že to dělá hodně tvůrců. Můj osobní oblíbený je Internet Historian teda, to je, tam je i produkční kvalita zatím si myslím skvělá, takže... jako jeho NordVPN a Raid Shadow Legends reklamy jsou legendární. A samozřejmě on je taky v tom dobrý, no. Já právě to, ano, vlastní žil, přesně tak. Já jako právě doufám, že se mi tady to podaří udělat a to, co budu dělat jako o svácích, bude, že se budu číst a maximálně ohledně jako nějakých, nazveme to, pracovních věcí, takže si budu jako opakovat čínštinu a číst nějaký věci na diplomku. Ale budu se snažit jako trochu chillnout, zase si přečíst něco příběhového. Uvažuji o Bradburym, co se týče jako plánu do budoucna mých teda. Tak je to 451 stupňů Fahrenheit, abych chtěl přečíst. A toto Dunu asi sebou tát nebudu. Tu asi někde jindy. Fahrenheit, Miller tam byl. Takže že bych si vzal Bradburyho, jednoho malýho Platóna, jenom jako na osvěžení. A nevím, jestli bych tam dočet nějakýho Čapka jednoho. Nevím, jestli takhle, otázka je, jestli odolám a nevezmu si tam něco zase faktografického. Protože tamhle mám proměny novinářské etiky od Moravce, který bych si chtěl přečíst. A uvidíme, jak to jako zvládnu. Možná bych si tam mohl vzít toho Denikena, tyjo. Posledního Denikena. Abych se trošku i aktualizoval a připravil na ten stream s Vedátorem. Takže uvidíme, no to je můj plán teďkon. A těch knih je hromada, co bych chtěl přečíst. Tipy na učení čínštiny. Opakuj si to. Moje největší problém je, že si to neopakuju dost pravidelně. A pokud to nepoužíváš tak, že nečteš věci v čínštině, nebo nesleduješ věci v čínštině, nebo nehraješ věci v čínštině, tak si to furt nějak opakuj. Já už se to učím rok.
Tak jak dlouho se to učím? Mám 50 lekcí, to za sebou, nebo 40, 3, 50, já nevím. A furt jako, mohl bych být mnohem dál, kdybych si pravidelně již opakoval věci. Každý den si na to najít aspoň trošku času, i přestože mnohdy jako nemáte čas a sílu, tak to je asi důležitý. Intenzivní výukový tábor. Hle, to je možný, ale musí to být výukový tábor. Ne převýchovnej nebo pracovní. Bacha na typ táboru, jo. Čepek je dobrá knížka. Má dobré knížky, bych spíš. Plutonek. Malý Platon, to zní jako drink. Zeptám se, jestli nějaký takovýhle mít budou, hle. Dobře, lidi. Máte nějaké dotazy, když tady jsme takhle pěkně pohromadě, skoro zvědátorsky, při pátku večer? Co byste se chtěli zeptat, ať už na zvědátory, na fakta, na Vánoce, takhle. Ještě předtím, než to pomaličku uzavřu, ať se rozloučíme v nějakém pseudovánočním tónu. Čínčina, protože je zajímavá, já jsem si ji začal učit už před 10 lety, protože měla potenciál. Pak jsem se na to vykašlal na x let, což mě štve, a teď se to snažím dohnat, protože mi to přijde jako dobrý jazyk, no. Což mě trochu mrzí, že jsem nezačal před pandemií, protože, hele, pro mě je to dobrý proto, že Čína je prostě velmoc, která velmocí zůstane nějakou dobu, ať chceme nebo ne. A jelikož já se zabývám primárníma zdrojema, tak to, co mě dneska už limituje, jsou jazyky ohledně primárních zdrojů. Takže vím prostě, že když budu chtít sledovat něco z čínštiny, z Číny, tak jsem extrémně limitovaný tím, že umím jenom anglicky. To znamená, že já se chci naučit čínsky, abych tomu rozuměl. To je důležitá věc. Což samozřejmě někdy v budoucnu tam je v plánu ruština a arabština, ale postupně. Takže chci pokrýt prostě tomu zdroje informací, abych jim rozuměl. Budou ještě nějaké streamy do Vánoc, klidně herní, nebo dáváš pauzu. Hele, jak jsem říkal, Krimione, pravděpodobně teď, jakož budu fakt každý den teď další 4 dny budu sedět u od rána do večera u stříhání, tak pokud nějaký bude, tak to bude pracovní stream. Dám, když tak vidět, na Discordu, ale nejsem si jistý, že do toho vezpu herní. Já musím ještě přetočit nějaký zvědátory a obávám se, že to bude dost hektický. Takže když tak pracovní. Zvědátorský ne, protože já budu pryč. To znamená, že asi to odtankuje Martin, když tak, nějakým způsobem. Protože já se sebou nechci, já nevím, jaká tam bude Wi-Fi, nechci na to spolíhat. A já kvůli tomu většinou, vždycky, když jsem někam jel, tak jsem sebou tahal prostě obrovský komp s hromadou věcí, mikrofonem. A je to prostě oser kvůli jedné věci. To znamená, že tentokrát si potáhnu jenom malý kompík na čtení a psaní. Nebudu editovat, doufám. Nic, ty vole, chci všechno předělat právě. Což znamená, že musím právě i narešeršovat, natočit a naeditovat celou další várku z vědátorů do toho odletu. Takže tak, měl si udělat vědátorský s ním bez Martina, aby měl taky jednu absenci. No tak, já si myslím, že to, že zvědátorský s ním bez druhého účastníka má smysl pouze, pokud by tam byl nějaký host relevantní třeba. Že jako právě, když jedeme sami, když ten druhý fakt nemůže a nemáme hosta, tak dává smysl to jet na Twitchi, no. Takže tak. Patrik se učí čínsky, aby si propovídal s koronáčem, když dostane. Přesně tak. Chceš jíst učit o dezinformací ročině? To asi nemusím, oni tam to budou docela rozumějí. Ale... Hanako, asi neudělám ani jedno, ani se ho nebojím, jenom mi to nepřijde úplně košer mu rvát jeho nohu do rekta. To bude ten hlavní důvod. Jo. Patrik, ty ani Martin nejste nejmladší, děláte taky něco pro to, abyste stvořili následovníky, anebo se spolíháte na klonovací režim Illumináty. Hele, samozřejmě Illumináti si, když tak vytvoří, samozřejmě klony nás a já si nemyslím, že myslím, že jsme hodně jako následování, jako že bychom chtěli mít jako následovníky, ale když někdo bude chtít, tak převezme otěže a poučí se z našich chyb a bude to dělat lépe. Protože do jistý míry už jenom jako ta činnost možná jako inspiruje k tomu někomu, že si řekne, ježišmarja, ty idioti to dělají fakt blbě, já to budu dělat líp. Což jako do jistý míry můžeme říct, že Illuminátor, že jo, byl, pokud si to pamatuju dobře, jak mi to říkal, tak Illuminátor jako v podstatě byl inspirovaný nějak našima hovadinama, nevím jestli našima nebo mýma, nebo kombinace, ale jako občas se prostě najde nějaký Illuminátor, který ten boj, který už člověk nechce vést, nebo takhle, může delegovat. Si pro mě je strašně super vědět, že nemusím dělat to, co dřív, prostě vždycky, když se objeví nějaká hovadina, tak ji rešeršovat každou pečlivě a reagovat na ní, protože to teďkon dělá Illuminátor.
To je super. Já prostě vím, že se můžu věnovat jiným věcem, že se můžu věnovat jiným tématům, protože sám si to třeba přečtu krátce, ale vím, že detailní rozbor udělá dominátor. Pokud mě to téma nezajímá, že? Nebo jako nezajímá mě tolik, abych neutopil. Protože těch bullshitů je tolik, že byste nedělali nic jiného. A já jsem utopil měsíce a měsíce práce jenom právě tímhle. Jenom rozborem bullshitů, různých pseudovědeckých hovadin a bioresonačních nesmyslů a různých pseudoléků. A to bylo prostě strašně moc. Takže já jsem jako rád, že je to někdo jako iluminátor. Iluminátor je odkojený. Já si vidíš ani nepamatuju, jak to vlastně bylo předtím, než začal jako točit, jak už vyloženě se, jak mi to splývá, ten jeho přerod. Ale vím, že to bylo, on začal letos nebo loni? On začal už za pandemie, že jo? Ale nevím, jestli aktivně začal pracovat, jako streamovat na letos na začátku nebo loni. To jsem vyloženě úplně vyjde, mě to splývá, takže já si nejsem vůbec jistý. Ale vím, že to bylo nějak jako ze začátku roku, že byl nějaký únor, březen, pokud se dobře pamatuju, že začal dělat, a nevím, jestli to byl loňský rok nebo tenhle. Já jsme spolu hodně byli aktivní v Headhunting sekci nějakou dobu zpátky a z toho zešel, jo, jasně. Je pravda, že Headhunting sekce je taková jedna z těch aktivnějších místností, kromě General, no. A samozřejmě memes, ale... Bylo to jak to právě u tebe a na Discordu a mělo víceméně pod sebou jednu růmku. Jo, ano. Bylo to v karanténě asi, ne? To znamená, že už 2020, jo? Jo, 2020, to dává smysl, mě to přišlo hrozně krátce, že by to bylo letos jenom. OK, lidi. OK, hele, já jsem si sliboval, že dneska ráno 2 hoďky. Jedu 2,5. Takže i přesto, že bych jako rád pokračoval dál, tak já musím se jít najíst a musím pokračovat v editování, protože je to dost a já doufám, že jakž takž to doručím ten produkt v nějaký použitelný kvalitě. Takže... fakta budou... Jesus mio, tyjo. Snad už konečně. Dobře lidi, hele. Díky moc, že jste dneska přišli. Já jsem si to poměrně užil, i přesto, že mi došlo, že jsem jen tak stihnul ten čas, jo. Že 2 hodiny byly jen tak na to krátce pohovořit o každý knížce nebo tématu. Rád budu, pokud byste měli zájem někdy pokračovat, můžeme víc mluvit o nějakých sériích, můžeme víc mluvit o nějakých tématech. Cokoliv budete chtít, jsem za, protože knížky mě prostě baví. A tohle bylo takový stručný shrnutý, díky moc za vaše, byla hromada subů dneska, donaty a followy a dneska jste teda jeli, díky moc. A jak říkám, no teďkon fakta budou... Věci budou, zvědátoři budou pokračovat. Zvědátoři samozřejmě budou přes celý svátky, toho se nebojte, sice já nebudu aktivní přes svátky, maximálně něco málo na Instagram nebo tak, ale to, já se budu snažit dělat očistu a nějak jako se uklidnit a počíst si. Tak, to jsem se chtěl zeptat, vadilo by, kdybych zkusil rozjet nějaké literární jammy na Discordu? Nevadilo, děči, hele, kreativita se podporuje, takže vzhůru do toho. Tak, snad jsem lidi na nic nezapomněl. Samozřejmě. To, co mě pomohlo projít si dnešním streamem dobře, jako mimochodem fakt, já jsem si fakt musel dát 2 alchemisty před streamem, tak je samozřejmě alchemister. Vždycky prostě, jako pro mě třeba po jídle a před čínštinou a před streamem, jako to prostě funguje tak, jak má. Nemáte tunu energie, protože tak to nefunguje, ale soustředění jede. Neupadá taková ta únava, kterou člověk má, takže pokud to budete potřebovat na to, já nevím, na čtení, na streamování, na práci, na učení, mě pak čeká ta diplomka, to bude, leden bude diplomkovej, takže to se nebojte, to budeme držkovat do mediální gramotnosti a do algoritmu sociálních sítí jak šílený, to budu muset napsat právě hromadu stránek z těch svých poznámek. Marvine 042, děkuji ti mnohokrát za 5měsíční resub, děkuji. A co ještě samozřejmě, když tak pokud chcete, jděte na brainy.cz, já už jsem teda dával ten link, a pokud byste chtěli někomu pořídit jako ty lekce, tak když dáte slevový kód, takovýhle, tak dostanete slevu. No. Já, a mimochodem je platný ten kód jenom do Vánoc, jo? To jsem zapomněl říct. Protože se mě ptali, když to zakládali, jak dlouho bych ho chtěl mít platné, já jsem si říkal, ale to, já to budu propagovat pravidelně, to do Vánoc stačí. Dobrá práce, Patriku, ty vyloženě víš, jak se prezentovat. Anyway, to je snad všechno, já už nevím, co bych dal, já mám furt pocit, že jsem něco zapomněl, ale snad ne, no, takže knížky, no, časáky, to bude zase jiný stream. Hele lidi, říkám, užijte si víkend, když tak se uvidíme, dám vidět na Discordu,
Všechny linky pro třeba nějaké nové sledující jsou dole, je tam náš úžasný Discord, jsou tam nějaký sociální sítě a je tam samozřejmě YouTube, na kterém jsou ty hlavní videa, které vydávám. Sluchátka si zlepšili čas. Jo, časy. Ty sluchátka rozhodně zažily lepší časy. Já už musím koupit, já jsem nemohl sehnat ten konkrétní, tu konkrétní výplň, já nechci likvidovat sluchátka, ty jsou v pohodě. Ale sehnat na tady ten konkrétní model, ten Molitan s tím krytem, to je teda něco. Hele, tak lidi, končíme. Díky moc, ještě jednou. Mějte se fajn. A já vás někam přepošlu, abyste měli nějaké bodíky, nevím kam. Ale pozdravujte, kamkoliv vás pošlu. A užijte si zbytek večera. Tak jo, tímto se loučí neoficiální verze jedné poloviny zpátky mimo téma. Mějte se fajn, dobrou noc, hezký víkend a čabas.